nemůžete tady se tím, prostě, my se vždycky musíme vrátit a... No, vždycky se musí zavřít, odevřít, no. A to ani není, no. On už na to podíváš. Ano. No, to je hlavně. Jo, dobře. Můžu ho jako teda začít? Vážení přátelé, vítám vás na prvním večeru České křesťanské akademie místní skupiny Praha 6. Vítám mezi námi vzácného hosta, novinářku a humanitární pracovnici Petru Procházkovou. Zároveň tady vítám Martina Kroupu z organizace Post Bellum, který bude tento večer moderovat. Já bych stručně představil notoricky známého člověka. Tak tedy máme tady před sebou českou novinářku a humanitární pracovnici. Oboje od sebe asi lze těžko oddělit. Zároveň také neobyčejně statečnou ženu, to musím zdůraznit. No. Od roku 1992 byla zpravodajkou Lidových novin v Rusku. Od roku 1994 založili s Jaromírem Štětinou soukromou novinářskou agenturu Epicentrum. Petra Procházková se tedy proslavila zvláště zpravodajství z válečných konfliktů, které vznikly v postsovětském prostoru, tedy zvláště na Kavkaze. Například v době útoku militantů pod vedením Šamila Basájeva na město Budionovsk a obsazení zdejší nemocnice se s několika novináři nabídla jako rukojmí místo pacientů nemocnice. To je podle mě naprosto úžasné. Přispívala potom do řady časopisů s právami o konfliktech o sovětském prostoru, Osety, Čečně, Abcházy, Národním Karabachu. V roce 2000 byla v Grozném a věnovala se tam humanitární práci, založila tam dětský domov pro 50 válečných sirotků, o něž se tedy stále stará. V roce 2000 se stává persona non grata v Rusku, od té doby tam asi nebyla. Byla. Já byla. Přesně, to je ano. Působila pak také v Afghánistánu. V roce 2001 nebo 1999, pardon, založila občanské sdružení Berka, to je čečenský štěstí, a to pomáhá dětem, ženám a dalším v Čečensku, Afghánistánu i uprchlíkům v naší republice. Od roku 2014 byla zpravodajkou Lidových novin na Ukrajině. Pro Lidové noviny psala až do září 2018, pak po určitém skandálu přešla do deníku N, to bylo v říjnu 2018. Za svou práci byla mnohokrát oceněna, našel jsem asi 7 významných ocenění. Tím skončím, předám slovo naší protagonistce a moderátorovi Martinu Kroupovi. Prosím. Dobrý večer všem. Tak já bych nezdržoval tuhle zajímavou debatu, tak bych vlastně jenom krátce představil, jakým směrem bych tak rád ten večer směřoval, abychom se něco všichni zajímavé dozvěděli. Já bych byl rád, kdybychom se zastavili u třech takových základních oblastí. První bude vlastně jako obecně situace v Rusku ve vztahu k válce, potom bych se rád zastavil v situaci, jaká je aktuálně na Ukrajině, zejména s ohledem, jak to prožívá tamní společnost, a třetí, myslím, že pro nás zásadní věc, jak to prožíváme my a jaké jsou výhledy tady od nás ze západu. Čili já bych se nejdřív zeptal na tu situaci v Rusku. Já jsem teď nedávno narazil na
Teď vyšlo na Novinkách vlastně zpráva o tom, že Putin vystoupil na světovém shromáždění, ruské lidové shromáždění se to jmenuje, a tam znovu zdůraznil a začal mluvit o konceptu trojjediného ruského lidu, což je takový, on už o tom mluví mnoho let. Připomeňme, že Putin v roce 2007 zakládá nadaci Ruský mír, respektive stát ruský, začíná více se angažovat na poli mezinárodní s ohledem na v uvozovkách ruskou menšinu v jiných částech postsovětského prostoru a snaží se nějak vytvořit nějaké požadavky vůči těm tamním vládám. A na základě této platformy vznikla toto shromáždění. Putin tam znovu mluví o té trojjedinosti, což tady vzhledem k prostoru, kde se pohybujeme, je značně blasfemické. A on skutečně mluví o tom, že ty samotné národy sami o sobě jakoby nedávají historický smysl. Zdá se tedy, že v Rusku se nic nezměnilo od vypuknutí války. Mě by hrozně zajímalo, jestli tenhle koncept celý, který už od toho roku 2007 i se zapojením ruské pravoslavné církve skutečně prostoupil celou společností ruskou. Nebo tam vidíte nějakou vrstvu, která se snaží hledat nějaký imunitní prostředí vůči téhle propagandě. Je tam, o co se můžeme my opřít? No to je hodně složitá otázka. Já jenom k upřesnění, protože to i souvisí s tou odpovědí. Já jsem skutečně byla non grata od roku 2001. Nejdřív říkali, že to je na 5 let, pak se zjistilo, že lžou, jako vždycky bylo to na 10, ale v roce 2011 jsem vízum do Ruska získala a od té doby jsem tam mnohokrát byla. To by bylo velmi špatné, kdybych tam nebyla, protože bych vám na tu otázku nedokázala odpovědět, neboť přesto, že žijeme v období sociálních sítí, tak ten osobní kontakt s lidma třeba, že já jsem žila v Rusku od roku 1991 až do roku 2001, kdy mě teda vyhostili a pořád tam mám ty starý kamarády a ty kontakty, ale nic nenahradí prostě to, když do toho Ruska přijedete, díváte se lidem do očí, posloucháte, co říkají a víte, že vlastně říkají něco jiného. Takže já jsem byla naposledy v Rusku v roce 2019, pak už se tam nedalo, protože byl covid a pak byla válka. Teď to možný není a podle poslední dnešní zprávy to možný nebude. Já pořád žádám o vízum, protože mám přislíbený rozhovor s panem Michalkovem, slavným to ruským režisérem, který nám otevřel ruskou duši a teď se ukázalo, že se odsnul úplně na druhé straně barikády, než jsme my, ale podle dnešní zprávy každý, kdo bude chtít jako z novinářů nebo z politologů jet pracovně do Ruska, tak bude muset podepsat prohlášení jakési loajality k ruskému režimu. Tak tím pádem se to pro nás úplně, pro novináře úplně uzavírá. Ale na tu vaši otázku, jestli tam je vůbec někdo, na koho se opřít, to je vlastně strašně složité a existuje, a všichni se teď hrabeme od rána do večera v různých sociologických výzkumech a snažíme se tu odpověď na tu vaši otázku najít a v zásadě si tak jako dělíme tu ruskou společnost na několik skupin. Jedna z nich, poměrně veliká, jsou ruští intelektuálové liberálního, v ruštině se řekne tolku, no tak jako zaměření, to jsou ti lidé, na které bychom se asi my s vámi a asi tady tvoříme jistě jednu bublinu. Přiznejme si to, že tady asi není moc lidí, který se budeme tady hádat o to, jak se dívat na Rusko. Tak, ale ty jsou všichni z Ruska pryč. Nebo buď jsou mrtví, nebo jsou ve vězení, anebo jsou tady v Praze, v Berlíně, v Pobaltí, v Americe. V Rusku samotným je to mnohem složitější, protože tato skupina ruských intelektuálů, se kterými když půjdeme do hospody, tak najednou zjistíme, že si s nimi perfektně rozumíme a budeme se říkat, no kdy to Rusko, kdy to je, kdy jsou jako my, tak tvoří 0,00% ruské populace. A já spíš jako mám otázku takovou, jako házím vám ten míček zpátky. Je vůbec jako nutný, aby
Rusko, který evidentně přemýšlí jinak, že je v jiném hodnotovém systému, aby jsme tam hledali nějakou skupinu, která je stejná jako my a na tu sázeli, není vlastně třeba si přiznat, že je to natolik jiná společnost založená na úplně jiných, jaksi na jiném fundamentu než ta naše, že to vlastně takové to hledání jako spřízněných duší, stejného názoru, je vlastně destruktivní vůči té ruské společnosti. Protože tou válkou na Ukrajině se ukázalo a tím, co vidíme v tom ruském veřejném prostoru, třeba na sociálních sítích, který já docela pečlivě sleduju, což jsou ruské sociální sítě jako v kontaktu, ruská síť Telegram, tak tam najednou cítíte, že jste v jiném hodnotovém systému, než vyznáváme my. A co to je pár tisíc lidí oproti 140 milionům, kteří prostě možná chtějí žít jinak, než je představa naše o ideálním světě? Já jsem to myslel ve vztahu k té válce, protože ono se těžko hledá východisko vlastně z té situace dnešní, než z toho, že v Rusku dojde k nějaké proměně postoje, ať už ze zhora nebo ze spoda, který by vedl k tomu, že bude možná nějaká v uvozovkách demokratická budoucnost Ukrajiny nezávislá. A jestli tam je přece jenom někdo, ono nejde o to, že bychom chtěli demokratizovat Rusko. To nemá cenu. To asi všichni tušíme, že... Toho bych jako ustoupila. To nikam nevede, ale právě v tom, jestli tam je naděje, že by ten obrat ve vztahu k Ukrajině se proměnil. Jasně. Já si myslím, že válka, která je dnes o Ukrajinu, se nerozhodne v těch zákopech, ač určitě držíme Ukrajině palce, protože je to prostě napadená země. I s tím, že máme jako řadu kritických připomínek k tomu, co se tam dělo před válkou, co se tam děje teď, je to prostě napadená země a držíme jí palce. Ale myslím si, že ta válka se v zákopech nerozhodne. Už se to obávám, že se to nerozhodne v zákopech, že se rozhodne v Moskvě. Ještě nevím, jakým způsobem, ale pravděpodobně to nebude, že Rusové povstanou proti násilí, které jejich stát páchá na jejich sousedovi. Tak to nebude. Rusové teď žijí v představě od toho února 2022, se opravdu podařilo, a v tom si myslím, že Putin a jeho tým jako mistři. Tam je třeba přiznat jim, že tohle se jim povedlo. Že se podařilo ten první šok, který tam opravdu byl, ježišmarja, napadli jsme sousední stát a ještě Ukrajince, což je úplně nejbližší pro Rusy, úplně nejbližší soused ze všech sousedů. Je miliony smíšených manželství. Oni i část Ukrajinců považovala Rusy za jako opravdu bratrský národ. Takže to šokující to bylo. Tak oni od toho jakoby vlastně pomalu odešli a najednou se z toho stala velká vlastenecká válka, neboli druhý díl. První díl jsme měli už ve 40. letech minulého století, ten tedy jako Sovětský svaz vyhrál. Teď máme druhý díl velké vlastenecké války a Rusko nebojuje s Ukrajinci, ale bojuje o vlastní existenci, je napadeno Západem, který zneužil Ukrajinu k tomu, aby zničil Rusko. To je narrativ, který se podařilo fantastickým způsobem dostat do jako většinové společnosti v Rusku a s tímhle budete těžko soupeřit. Takže rozhodne se válka v Rusku, určitě, rozhodne se v Moskvě, ani ne v Rusku, Rusko není důležité, důležité je Moskva, a rozhodne se těžko předpovědět. Jako jasně, je možné, že tam dojde k nějakému palácovému převratu, že se armáda rozhodne, že Putina zlikviduje a nastoupí prostě junta. Je možná řada variant, ale ve skutečnosti v tuto chvíli, když budeme k sobě upřímní, tak Rusko nastolilo trend, který je pro něj velmi výhodný, a to je vytrvalostní běh. Oni jsou špatní v tom sprintu, tam jim to moc nejde, to bylo vidět na začátku války, ale v těch vytrvalostních disciplínách naopak, tím, jak jsou velcí, robustní, mají jejich hodnota vyšší je kvantita než kvalita,
tak v tom oni teďka, pokud se nám nepodaří to zvrátit, ten průběh té války v samotné Ukrajině, a to se nezdá, že by se podařilo v nejbližších měsících, tak tam oni budou mít navrch. Já bych ještě přesně se vrátil k té atmosféře v ruské společnosti a tomto chápání toho aktuálního střetu s Ukrajinou. Já jsem v Kyjevě mluvil s Olenou Husajnovou, což je básnířka ukrajinského jazyka, a ona mi právě vlastně říkala, že pro ně je esenciální v té věci, aby v Rusku se podařilo zvrátit to, že oni jsou, jakoby, že ukrajinská kultura je notoricky závislá na té velké ruské, a jakožto samostatný autonomní entita vlastně nemají historický smysl. A ona říkala, že bez tohodle ta Ukrajina se nikdy nebude cítit bezpečná. A teď jde o to, jestli vidíte nějakou naději, že by, protože jak říkáte, že Rusové jsou skvěle v tom dlouhém běhu, tak on přece teď má nějaký směr, a ten směr k nějakému mírovému nějakým možností nevypadá. Vidíte něco, že by se mohlo nějaká zákruta tak, aby ty Ukrajinci se přece mohli cítit bezpečně? Moc to nevidím. Protože co se Rusům povedlo, kromě toho, že tu válku víceméně zastavili, tak je to, že oni, o tom, jak jste o tom mluvil, tak oni dokázali zmanipulovat ruskou společnost v tom smyslu, že ona dokonce vnímá tu válku jako pomoc těm správným Ukrajincům. Jo? Ukrajinci, možná by jim ještě jako Rusové přiznali, že jsou to Ukrajinci, ale rozhodně je to něco, co je jakoby nejbližší Rusům. Jo? Přitom, když, já nevím, kdo z vás umí rusky a ukrajinsky, já umím rusky docela dobře, ale když mám dělat rozhovor třeba s nějakým odborníkem, nedávno jsem dělala rozhovor v Kyjevě s jaderným expertem a on na mě tvrdošíně, teda, ačkoliv uměl rusky, tak nechtěl, mluvil na mě ukrajinsky, jsem mu opravdu jako nerozuměla. Musela jsem si to pak nechat přeložit. To znamená, jako vlastně ta ukrajinština, když ji srovnáte s polštinou, tak možná, že i trochu blížší, nebo alespoň, že ta historie Ukrajiny tomu i napovídá, byla rozdělena vždycky mezi to polsko-litevské, ten polsko-litevský prostor a prostor ruský, a to tam pořád jako cítíte. A Rusové mají pocit, že tahle ta tradice, nebo aspoň ta část levobřežní od toho levého břehu Dněpru, že to patří do toho, dneska se tomu, dřív se tomu říkalo jinak, dneska je to sféra vlivů. Oni mají pocit, že jim to skutečně patří v rámci té sféry vlivu. Že to je jejich, že Západ do toho zasáhl naprosto jaksi nekorektně, že tady byly nějaké nepsané dohody. Často vám Rus, který bude jako umírněný, ale bude obhajovat tu pozici současného režimu, tak vám bude říkat, no a co byste asi tomu řekli, nebo co by tomu Američani řekli, kdyby jsme se najednou objevili v Hondurasu, jo? Taky byste to nechtěli. Těžko se na to jakoby odpovídá, jo? Protože ono to myšlení americké a ruské má v lecčems jako styčné body, ale Rusové zkrátka vnímají Ukrajinu, nebo aspoň její převážnou část, jako území, za které jsou, já bych dokonce řekla, jako zodpovědní. Jo, jenomže si tu zodpovědnost představují trochu jinak. A jedna důležitá věc je, že jakmile se objevila otázka vstupu Ukrajiny do Severoatlantické aliance, tak tam končila jakákoliv tolerance. To prostě, a já bych jako vlastně řekla, i trošku to můžeme pochopit, že pro Rusy to byl ten červený hadr, kterým máváte před jejich očima. To nemohli dopustit. To se prostě velmoci nemůže stát, aby druhá velmoc, která je někde daleko v zámoří, najednou vlezla úplně do zahrádky. Takže v Rusku to zatím nevypadá na nějakou naději změny kurzu? Ne. A Putinova pozice, teď jsme všichni sledovali přece jenom ten nástup Wagnerovců, který dopad neslavně,
tak to je asi dost jasný signál, že ani po té vojenské stránce tam nevypadá v opozici. Šojgu se netváří, že by chtěl vystoupit nějak politicky, aspoň pokud se... Teď to vypadá právě, já jsem už jako několikrát během těch dvou let měla pocit, že je Putinovi ousko. Putin je moje hobby, já ho sleduju od jeho prvních dnů, kdy jako nastoupil, já si pamatuju tu noc, byl to Silvestr, já jsem ho trávila se svojí kamarádkou, která bohužel už jako není mezi námi, Danou Schmidt, slavnou zpravodajkou dánského listu Politiken. Původně ona byla Češka, ale vdala se do Dánska, udělala tam obrovskou kariéru, byla opravdu jako velmi, velmi vynikající expert na Rusko a dívali jsme se tehdy na televizi a vlastně Jelcin tam předal to žezlo Putinovi a Putina nikdo jako moc neznal a mně se zdálo, že to takový jako mladý, sympatický KGBšník a jsem si říkala, no tak ty tajné služby tady v Rusku mají kredit. Jo, no tak jako dobře, tak je ta KGBšník, ale už je moderní doba, třeba on to jako někam posune. Jako víte co, já jsem žila v těch 90. letech v Rusku, Jelcin jako prima, no tak jako byl to trochu primitiv, jako hodně opilec, ty volby v roce 1996, to nebyly žádný volby, to prostě byl jeden obrovský podvod, ale a najednou přichází tady ten mladý muž, má zkušenosti z toho NDR, A byl nadějí i pro část té liberální inteligence v Rusku. Nikdo jsme nevěděli, co se stane. A to všechno, co víme teď, jsme prostě tehdy nevěděli. Tak to je. A mnozí jako velcí liberální opoziční lídři ruští tehdy Putina k té moci jako dostrkali. Oni teď jako se dělají, jako že by ne, ale tak to bylo. Takže to je prostě všechno jako strašně složité a souvisí to, prý se nemá říkat ruská mentalita nebo žádná mentalita, že vůbec jako mentalita slovo je zakázané, ale ono to existuje podle mýho názoru a Putin prostě nasedl do určité situace, která mu neuvěřitelným způsobem nahrála a on opravdu to Rusko a tu ruskou společnost v první fázi svého působení nesmírně pozvedl. On jako zlikvidoval do značné míry kriminalitu, ukončil válku v Čečensku, vzrostly mu ceny na ropu, takže se fantasticky zvedla životní úroveň a najednou se slovo demokracie, které bylo spojováno s 90. lety, stalo jako vlastně sprostým slovem, nebo něčím, co označovalo to nejhorší, co Rusové zažili za posledních prostě 50 let od druhé světové války. Chudobu, chaos, mafie, oligarchové. No a přišel Putin a jako slíbil, že to všechno, že vrátí, že Rusko s kolenou stane zase na nohy a vrátí Rusku jeho důstojnost, jeho postavení ve světě, jeho kredit. Když si nás neváží, budou se nás alespoň bát. Jako to bylo něco, s čím přišel Putin a hraje s tím dodnes a hraje s tím jako vynikající představení. Myslím si, že se Zelenským, teď je Zelenský lepší, bych řekla, ale jako Putin taky má jako svý zásluhy na divadelním, na pódiu. Vy jste teď vlastně otevřela, v podstatě přirozeně jsme se dostali k Ukrajině, k Zelenskému, který podle mých přátel na Ukrajině před válkou moc populární nebyl. Z mnoha důvodů a jeho popularita dlouhodobě klesala. Zároveň v minulém roce to jeho hrdinství a nespochybnitelná charisma a to, že skutečně s celou vládou zůstal v té naprosto krizové situaci a Ukrajina pod jeho vedením se hrdinsky brání. Nicméně ve vzduchu visí velká otázka voleb. Jestli příští rok budou nebo nebudou, měly se konat už tento rok, nicméně byli odsunutý vzhledem k té situaci. Zároveň jsem někde četl, že to napětí i uvnitř ukrajinské společnosti stoupá právě s tím, že ta letní ofenziva se nedaří. Jak vy nahlížíte vlastně tu situaci aktuální politickou na Ukrajině? Myslíte si, že příští rok k nějakým volbám se Ukrajinci uchýlí nebo ještě ne? Nebo jestli to napětí nezačne tlačit do nějaké, dejme tomu, autoritářskému
přístupu? Já doufám, že ne, jo, protože jako čistě technicky ty volby by byly těžko proveditelné, když máte 6 milionů lidí opustilo své domovy, z toho pár milionů je mimo, ale co ještě bych řekla, že je jako větší překážkou těch voleb. Takhle, jako čistě ze zákona ty volby nemusí být provedené, protože ukrajinská ústava připouští v době válečného stavu, že volby nebudou, myslím si, že by opravdu být neměly, ne kvůli tomu, jako dobře, technicky asi by se to tak nějak i jako zvládlo, ale kvůli zpochybnitelnosti, protože poměrně velké území Ukrajiny je okupováno a ať chceme, či nechceme, ať si ti lidé na tom okupovaném území myslí, co chtějí, ať milují Putina nebo Zelenského, to je úplně jedno, pořád jsou to občané Ukrajiny, můžou nám být nesympatičtí, ale mají mít právo hlasu. A tam by nastala situace, kdyby ty volby, pokud by byly provedeny, byly velmi zpochybnitelné v budoucnosti. A to by v Ukrajině, která je zemí barevných revolucí, které následují jedna za druhou, což je vlastně do jisté míry sympatické, protože když se podíváte právě na Rusko, to je ten jeden z obřích rozdílů mezi Ukrajinou a Ruskem, kdy Ukrajinci jsou opravdu občané, až to někdy musí tomu, to vedení té země to má hrozně těžké, nebo je neustále konfrontováno s nějakou občanskou neposlušností. Oni opravdu jako mají své osudy ve svých rukou. Někdy to je až jako na škodu, protože těžko ředitelná je takováhle společnost. Jo? Ale v Rusku naopak, tam pravomoce, které, nebo zodpovědnost za svůj život, lidé delegují výš. Nejlépe do Moskvy, kde Putin rozhoduje pomalu o tom, kdo bude pošťačka v horní dolní. Jo? Tam je jako strašně všechno centrálně řízeno. V Ukrajině ne. A to souvisí s tou možností zpochybnitelnosti voleb, protože si dokážu představit, že válka třeba skončí, nebo bude uzavřena nějaké příměří, bude vytvořena nějaká třeba nějaký mezinárodní dohled třeba nad těmi okupovanými územími a teďka jako volby co? A ty lidé tam budou říkat, no ale my jsme nevolili, nám nikdo nedal možnost, my bychom volili někoho úplně jiného, my jsme taky Ukrajina. Teď jsme byli Rusko, teď se nám to hodilo, ale v těch volbách chceme být Ukrajina. A to si myslím, že by vyvolalo obrovskou destabilizaci té společnosti. Takže já si myslím, že by volby být za této situace, kdy nejste schopen uspořádat volby na území, které zcela jednoznačně z mezinárodního pohledu mezinárodního práva vám patří, tak to není možné. Volby budou v Rusku, že to v březnu budoucího roku. Tam se jako nepochybuji o tom, že jak dopadnou, ale prezidentské volby, ale na té Ukrajině, ono to souvisí jako s pozicí Zelenského, který, ano, tak jste o tom, jako všichni jsme byli oslněni, i já mám doma polštářek s fotografií Zelenského a můj muž na to jako nesmírně žádlí, protože vždycky, když přijde do pokoje, tak tam má pocit, že tam někdo leží, protože to je hrozně jako autentický ten obrázek, ale a jsou hrníčky s jeho obrázkem. Já ho jako strašně obdivuju, ale vidím, a je mi to vlastně líto lidsky, novinářsky musím dělat, že ne, ale lidsky mi je líto, že mu jako, on jak je herec, tak on tu roli jako fakt hraje. Jenomže každý kus se okouká. A jednou je derniéra prostě. A on pokud nevymyslí něco jiného, nějaký jiný způsob komunikace, tak to prostě špatně dopadne. A bylo to vidět na té návštěvě letos v září ve Spojených státech, kam on přijel, stejně jako tam přijel v tom prosinci 2022, kdy on prostě dobil Ameriku. Leželi mu u nohou, všichni chtěli rozhovory, malý velký muž hovořil, každé jeho slovo bylo doprovázeno potleskem a najednou přijel teď v září, už to tak nebylo. Jednak to pro něj osobně bylo vlastně překvapení, protože on taky žije v určité izolaci, že? A jednak on pochopil, že únava Zelenským, únava válkou a únava Ukrajinou je tady a že musí prostě vymyslet něco jiného. Zatím se mu to nepovedlo, uvidíme. Já bych ještě chtěl otevřít jedno téma, které se týká teda obecně velké tragédie těch strašlivých obětí. Já když jsem projížděl Ukrajinu několikrát, tak mě vždycky fascinovalo, že v těch velkých vesnicích
V každé vesnici je hřbitov a na každém hřbitově je, nevím, prostě 5 až 10 nových hrobů. A je vidět, že ta společnost strašně krvácí, je to strašlivá tragédie. A zároveň to, co vím, je, že postupně Ukrajině dochází vlastně vycvičení vojáci, někteří se cvičí i v České republice. A ta situace, řekl bych, jako personálního stavu začíná být velmi kritická. Zároveň mě fascinuje, a na to bych se rád zeptal, že já jsem trošku čekal, podobně jako když v Afghánistánu Rusko, respektive Sovětský svaz, válčilo, tak velký hlas byly takzvané matky těch zabitých vojáků. A že se ta situace jako neopakovala v této situaci. Teď nově jsem zaregistroval, že se objeví manželky v Rusku. Nebo Sibirsku jsou, no. Proč to tak tentokrát nerezonuje jako před těmi... No, to je jako fakt strašně, to jsou jako dvě otázky v jednom, že jo. Tak ty matky v tom Rusku, to je strašně zajímavý, protože já, když jsem v 90. letech působila v Čečensku, tak jsem se tam právě té problematice těch matek, jako, oni tam, já jsem byla v Čečensku a ty ruské matky tam neustále jezdily, neboť se vytvořil takový mód, že čečenští rebelové zajali spoustu těch ruských základňáků, 18-letých, 19-letých kluků a naučili se vyhledávat, oni je nechtěli vracet té armádě, ale rozhodli se, že je budou vracet těm maminkám. A zažil se takový moc, že oni prostě oslovovali ty matky a ty maminky se prostě jezdily přímo do Čečenska, který bylo bombardovaný ruskou armádou a dostávali, opravdu jim vraceli ty syny. Já jsem několik takových jako návratů nebo předávání těch ruských zajatců v Čečensku maminkám zažil, bylo to vždycky nesmírně dojemný a tam jsem se seznámila s nějakou paní Melnikovou, Valentinou Melnikovou, která založila právě ten výbor vojáckých matek, což byla v 90. letech jedna z nejvlivnějších organizací. Jak byla ta svoboda slova, tak to je to zásadní. Jakmile máte svobodu médií a pustíte do těch médií i tyhle ty lidi, tak oni vám ovlivní to veřejné mínění, protože jsou strašně autentičtí. Mámy kluků, který někde umírají, jsou autentický a nepřebije je žádný prezident. Jenomže to teď není. Jo? Když to v těch 90. letech, ať bylo, co bylo, byl jako fakt jako velký chaos, velký ekonomický průšvih v Rusku, opilej Jelcin, ale byla svoboda médií a to bylo naprosto zásadní. Takže ty matky tam úplně prostě jako rozložily tu ruskou armádu, jezdili se tam pro své děti, paní Melníková ta tomu celému velela, já jsem se tam s ní jako hrozně zkamarádila a teď jsem jí nedávno volala po letech a říkám jí, tak Valentino, Co jako teďka, jak to máte v tom výboru vojáckých matek? Máte jako hodně práce? A ona chvíli mlčela a pak říká, ne, žádný matky se na nás neobracej. Prostě oni úplně zmanipulovali to veřejné mínění tak, že buď se ty matky bojejí a některá část těch matek dokonce jako si myslí, že opravdu je to prostě, jak ty dědové a otcové umírali v té vlastenecké válce, tak i my musíme dát svý syny té vlasti, aby jsme jí prostě... Jo, to je úplně, jako co to musí být, aby to přebylo ten mateřský prostě cit. A ona je opravdu úplně šokovaná, sem tam se nějaká matka zoufalá objeví, ale je to marginálie. Takže ty vojácký matky, což je, furt ten výbor existuje, vlastně to nefunguje. Nefunguje. A to mě teda překvapilo, jo? Jako málo co mě překvapilo, ale tohle mě překvapilo, že ani ten ženský element, že se to tam... Prostě i ty ženy v tom Rusku se staly tak jako militantní. Asi ty média, který já taky představuji, tak za to začínám být hrdá, mají fakt velkou moc, protože první, co Putin udělal v roce 2001, když jako oficiálně nastoupil do funkce, já jsem to zažila na vlastní funkci, na vlastní kůži, tak on prostě zlikvidoval nezávislý média a jako bych řekla, demoralizoval zahraniční zpravodaje tím, že část z nás jako vyhostil a zbytek se bál. A od té doby zkrátka on má tu mediální sféru pod kontrolou. A myslím si, že to je jeden jako z pilířů
jeho režimu a manipulace tou společností. Takže vidíte, jak jsou média důležitý. Tady Deník N vám pak, když tak rozdám. A na té ukrajinské straně, protože tam se to začíná lámat, že už není tolik dobrovolníků, probíhá klasická mobilizace, teď se píšou nové mobilizační plány, proslýchá se o takzvaných žlutých autech, který vlastně na ulicích nabírají lidi, kteří vlastně nechtěli nastoupit. No a je to, jo. Jako to je velký průšvih. Já mám takový dva zážitky. Jeden zážitek byl, když jsme byli teďka v září, jsme byli na Ukrajině na chvíli, tak jsme tam šli někde do hospody, někde v Chmelnickém, nebo kde jako v středozápadní Ukrajině a najednou tam prostě přišli kluci jako chlapy a začali kontrolovat mladý kluky, co tam s námi v té hospodě seděli. To jsem nikdy předtím jako nezažila. Oni jako kontrolujou, jestli jsou tam, kde mají být, protože vlastně vy nesmíte vycestovat, že jo. Některý jsou v té fázi, že jako máte povolávák, ale ještě nejste povolaný. Zkrátka, prostě ta atmosféra tam velmi zhoustla. A jak mi říkal jeden můj známý rozvědčík, který je od prvních dnů na východní frontě, člověk, který jako dobrovolně se přihlásil a šel, tak jsme s ním dělali s Ivou Zímovou rozhovor a ptali jsme se ho v podstatě na tuto otázku, kterou jste položil. A on říkal, on na to odpověděl úplně geniálně, takže já ho se dovolím citovat, protože lepší to nevymyslím. A on říkal, no víš, ty nejlepší už padly. Ty, co šli dobrovolně, ty, co jako to prostě na to měli, a teď jako mi to odpustili, na to měli ty koule prostě, tak ty už buď jsou mrtví, nebo zraněný, nebo jsou tady. A to, co potřebujeme povolávat teď, to už jsou lidi, kteří nechtějí bojovat. Který se buď bojejí, anebo to nemají v sobě. Jako Ukrajina teď působí jako monolit. Jo? My ji vidíme trochu jako monolit, ale zdaleka to tak není. A Ukrajina před ruskou agresí byla velmi jako teritoriálně rozdělena, jako mentálně. Jo? A je tady třeba jeden jev, který mě docela jako vyděsil. Jsme byli naposledy, když jsme projížděli Volyní a tam je totiž zajímavý to, že z té západní nebo z té volyňské oblasti, tam je nejvíc dobrovolníků, bojuje na tom východě. Není to tak, že nejvíc lidí, kteří žijou na východě, bojuje na východě o svý území. Ne, nejvíc těch dobrovolníků je ze západní Ukrajiny. A najednou tam už slyšíte, což dřív nebylo, no jo, ale ty, jako na tom západě, vám ty manželky, který mají ty manžely na ty východní frontě, říkají, no víte, ale jako ty naši manželé bojují na tom východě a ty chlapi z toho východu jsou tady jako uprchlíci. No tak to ne, jako proč si oni tam nebojují sami o ty svý, tak se na to vykašlem, jako. Jo, najednou tam ten starý rozpor mezi západní a východní Ukrajinou dostává novou podobu, kdy má trošku ten západ pocit, že vytahuje horký brambory za ty lidi na tom východě, kteří se to trošku sami zavařili, jo? Protože oni jsou ruskojazyční, byli proruský, tak trošku změnilo se to, ale že by tam bylo jako veliký odhodlání u těchto lidí bojovat proti Rusům, nasazovat životy, to není. A pak je tam další jako problematický kus Ukrajiny a to je jihozápad. Oblast, kde žijou, že maďarská menšina, rumunská menšina, to jsou ty Ukrajinci, který máme z velké části i tady, který tady pracovali už před válkou, jsou velmi často tady z té oblasti té jihozápadní Ukrajiny, nebo vlastně z toho cípu tam. A oni jako nejsou proruský, ale taky vám nepůjdou umírat na východní frontu za Ukrajinu. Jo, to prostě, to teďka už přichází řada na ty, který musíte donutit, aby už musíte jako v Rusku mobilizovat, buď jim to zaplatit, anebo je odtáhnout na tu frontu. A to bude problém, protože doposud ta morální převaha ukrajinské armády byla obrovská právě kvůli tomu, že oni věděli, za co bojujou. Jo? A to se možná teďka začne trochu měnit. Nevím, čím to jako nahradit. Technikou, kreativitou, jak to řekl Zalužný, náčelník generálního štábu. Potřebovali bychom, jako Číňani vynalezli střelný prach, kdyby něco takového se teď vynalezlo, tak tu válku rozhodneme. No. Já bych jenom doplnil, my jsme předávali nějakou pomoc i tady v Čechách, v Libavé, když se cvičili ukrajinští vojáci, bylo jich několik set a mě hrozně překvapil věkový průměr, který věkový průměr byl... Starý.
Právě. A ten šok, který pro mě byl, když jsem s nima mluvil, je, že to jsou úplně normální lidi typu někdo velký, někdo malý, někdo hubený, někdo tlustý. Žádný velký vojáky, jako známe u nás v Čechách, když se řekne voják, tak to jsou všechno takový fortelní lidi. Prostě. Tady to jsou skutečně úplně obyčejní lidé. No. A to mě trošku vyrazilo dech. Já bych se ještě rád posunul k té společnosti ukrajinské jako takové. Ona zároveň velmi silně prochází transformací směrem k západu, to znamená různé ty protikorupční opatření a zároveň nějaká deziluze ze západu. Cítila jste někdy něco takového? Obojí právě. No. Oni jako už od toho roku 2014 cítíte v části ukrajinské společnosti obrovský jako tah na branku, jako my jsme součástí Evropské unie. Nutno si přiznat, že velkou roli tam hraje nejen ten hodnotový, jako tam ty ideály svobody a tak dále, ale i ta prostě to společenství toho materiálního dostatku. Jo? A je fakt, že určitá deziluze teď asi přichází i proto, on to jako malinko podporuje právě i pan prezident Zelenský, který docela často, on má každý den, pořád má každý den ranní a večerní visí, takový jako prostě krátký projev, kde jako shrnuje tu situaci a on dost často jakoby nešetří výčitkami vůči západu. Má pravdu, že ta munice, že jí je málo, pomoc přichází pomalu, zkrátka, než se rozhodne Západ, že něco pošle, tak to strašně dlouho trvá, mezi tím zkrátka se Rusové tam jako přeskupí a tak. Vlastně tím i vysvětluje do určité míry neúspěch té ofenzívy, kterou tak dlouho, a myslím si, že příliš Ukrajinci jaksi udělali z toho jako velké show a velké PR a strašně zvýšili očekávání veřejnosti. Jako všichni jsme si mysleli, i mně se zdálo, že zřejmě jako dobydou v létě Krym. Protože těch videí a takových těch příslibů a náznaků bylo tolik, že potom ten posun o pár set metrů byl jakoby vlastně nic. A Ukrajinci cítí, že, a přiznejme si i my tady, ta pozornost prostě ochabuje. Já to mám jako zdokladovaný i proto, že já píšu o Ukrajině, o Rusku a pracuji v deníku N, který má kromě tištěný podoby i webovou platformu a já jsem nucena se někdy dívat, jak to čtete. Jo, jako můžu se na to dívat furt, ale nedělám to, protože je to deprimující. A mám prostě takovou aplikaci a tam vidím, kolik lidí jaký článek čte. Dokonce bohužel i vidím, až kam to dočtete, jo, což někdy, jako si s tím dáte práci a vy přečtete dva odstavce a jdete od toho, tak samozřejmě je to dost strašný. Vidím, jako kolik z vás si na základě toho článku koupí naše předplatné, protože my jsme jako placené médium. A můžu vám říct, že když to, je to logický, když to srovnám se situací z jara 2022, no tak to je něco úplně jiného. Jako když jsme tam odjeli poprvé s Gabem Kuchtou a Ivo Zimou, což jsou moji kolegové fotografové, tak jsme napsali cokoliv, tak jste se na to vrhali, kupovali jste. Jo? Jako nejde o to, že prodávám válku, jde o to, že zkrátka tam nemůžu jet, aniž by to někdo zaplatil a že ty noviny nějak musí fungovat, aby vám mohly přinášet relevantní informace. Ale ta pozornost a jako už musíme, já už jsem pak psala, víte co, už jsem pak jako postupně začínáte chápat, že nemůžete, vám lidi vyprávějí své historie, vyprávějí vám je s obrovskou důvěrou a jsou to strašný story, jako jo, strašný. A vy najednou už víte, že je vlastně ani nenapíšete, protože by se ji někdo nepřečet. Protože už jste takových napsali spoustu. Já ty lidi vyslechnu, stydím se hrozně, ale už vím, že tak už pak píšete, já jsem třeba psala o delfínech, jak evakuovali delfíny z Charkova do Oděsy. To byl velmi čtený materiál, teda mimochodem, jo. Zvířata vždycky zaberou. A teď už je to jako strašně těžký, protože přijedete na Ukrajinu, potkáte člověka, kterému se stalo něco šíleného, já nevím, tak třeba mu zabili dítě, nic horšího se vám nemůže stát. Ale vy už jste to napsali, já už třikrát. Jo, a už to prostě, jako nevíte, jak
přitáhnout tu pozornost. A oni to, a to chci říct, oni to cítějí. Oni vědí, že už ta válka se stává jakousi rutinou i z hlediska té pozornosti Evropanů, určitě. Mimochodem, dneska jsem si u nás s překvapením přečetla, že poprvé od začátku války je víc lidí, podle nějakého sociologického průzkumu, kteří jsou proti dodávkám zbraní Ukrajině, než pro. Že to poprvé se to jakoby obrátilo. Ještě jsem to nedočetla do konce, ten článek, ale jako mě to vlastně jsem pochopila, že to období toho snadného, té snadné solidarity, když budu cynik, je pryč. Že musíme, buď to špatně dopadne, anebo musíme něco vymyslet. To je ta poslední vlastně oblast otázek, kdybych se chtěl věnovat asi všichni, já to velmi trápí, je, že na Slovensku je ten obrat absolutní, my to teď prožíváme i v nějakých trasách, které musíme teď přemýšlet, protože... Ano, zkrátka... nás taky vyhodili slovenská pohraničnice, nebo celnice, nebo co to bylo, z poslední, když jsme tam jeli, s posledním nějakým závozem, úplně nevinné pomoci, měli spacáky a karimatky, tak ta nám dávala. Říkala, jestli víme, komu to vůbec vozíme, jako co to je za lidi. To je přesný, my když jsme začínali, tak nebyl problém, i ta nejnižší vlastně represivní složka vždycky, řekl bych, velmi jako citlivě naslouchá, co se stane někde nahoře, a ještě to ani nemá rozkazem a už se podle toho často chovají. Ty zážitky máme velmi podobný. Teď je problém, v Nizozemí vyhrál Geert Wilders, jeho populistická formace. Víme, že Holandsko bylo jedno z klíčových podporovatelů Ukrajiny vzhledem k přislíbeným F-16 letounům, který pan premiér za lidovce přislíbil. Co může následovat dalšího? No, já se toho docela jako fakt bojím, protože na tom Slovensku já taky jako občas jako jezdíme přes Polsko, někdy jezdíme přes Slovensko, teď jsou blokované ty přechody, ono to jako se to asi nějak vyřeší, ale je to známka něčeho. Je to známka podle mě toho, že naše solidarita končí tam, kde opravdu by nám sáhla do kapsy nebo do našeho komfortu. Jo. A o tom já jsem přesvědčena teda dlouhodobě, že nechci říct Češi, ale jako taky Češi, dokážou být solidární, dokud se nás to opravdu, jako dokud nám to opravdu něco nevezme. Všimněte si, že jako ze začátku toho konfliktu mnozí z nás byli ochotni i jako třeba ubytovat Ukrajince, a to už je jako zásah do osobního komfortu veliký. Teď myslím si, že by takových lidí bylo velmi málo. Jo? Prostě ta dlouhodobá solidarita, to, aby jsme se jako něco opravdu odepřeli, to si myslím, že toho nejsme, jako Evropa toho není schopna. A možná, že na to dojedem, protože Rusové, byť z jiných důvodů, toho schopni jsou. Oni to nemají jako pocit jako solidarity, oni tam mají to vlastenectví. Oni jsou daleko více schopni zříci se vlastního pohodlí, ve jménu jakéhosi společenského zájmu, když se jim to dobře podá. Nám se to dobře nepodá, protože vy máte naprostou svobodu číst si, co chcete, a manipulovat jak si tou evropskou veřejností je daleko složitější. Takže vlastně tady ta demokracie a svoboda prohraje, nechci být jako špatným prorokem, ale prohrává s tím autoritářským režimem, který dokáže zmobilizovat daleko snadněji tu společnost, protože ji oprostí od těch škodlivých vlivů, který by ji našeptávali nějaké jiné alternativy. A ty, kdo by našeptávali zavře, vyžene, nebo prostě nějak neutralizuje. Takže já nevím, no, moc dobře. Čím díl to bude trvat, čím déle to bude trvat, čím taky vidíte asi, co se stalo po tom říjnovém útoku Hamázu na Izrael. To úplně jako odvrátilo naší pozornost. A já to chápu, protože to je jasný. A já jsem teda prožila spoustu válek a vždycky jedna přebyla druhou. Vždycky jsem někde byla a pak mi řekli, hele,
tam už se na to vykašli, na ty masové hroby jedinam. Jo, takhle to vždycky bylo. Já jsem za svou kariéru takhle přijížděla mnohokrát, ale ta válka tam, odkud jsem ujela, tam, ona tam trvala dál, jenom už to nikoho nezajímalo. Jo, a to je pro mě takový jako varovný memento, aby se to nestalo tady. No. Já bych teda nabídl prostor vám, jestli se chcete na něco konkrétně zeptat. Prosím vás, kdo se hezky zeptá, tak já mám tady dárky připravený. Takový jako drobný propagační materiály, takže se můžete snažit. Děkuji pěkně. Děkuji za zajímavou přednášku a zajímavý výklad. A moje otázka se týká vztahu Ruska a Číny, protože mně z laického pohledu připadá, že Rusko svým způsobem páchá sebevraždu vůči Číně, že se stává vazalskou zemí. A to mě, když si čtu vyjádření Putina, mně přijde, že je hranec lepotou, když to tak řeknu. Prosím o komentář. No, to možná budete ještě vědět líp než já. Já nejsem moc odborník na Čínu, ale no, tak jasně, tak vidíme to, že Rusko je velmoc, ale není ekonomická velmoc. A to ani vůči Číně, ani vůči Indii vlastně dneska už. A to, co se děje s ruskou ekonomikou od roku 91, je prostě taková legrační věc, protože oni vůbec netransformovali, že oni jsou pořád tou surovinovou základnou a byli pro nás, teď jsou pro Čínu. Víte, co jim jako zbývá těm Rusům teď? Jo? Oni, možná, že jim ani není, jim jde o to, aby byli obrazem velmoci. Rusko je hrozně země, která si zakládá strašně moc na symbolech. Daleko víc než na podstatě. A dokud nebude Číňan v Moskvě, tak jim, to oni samozřejmě vědí, že ta Čína je silnější, vidíte, jak se Putin snaží, jak ho často nechávají, a to nejen Číňané, i čekat, když někam přijede. Ale on potřebuje vytvořit zdání té velmoci. Jak to dopadne, to nevím. Nakonec Čína to hraje jako strašně šikovně, to jste si asi všimli, protože oni jako se samozřejmě bratří, ještě, a Turecko to je další, jako země, která dokáže jako perfektně to hrát na ty obě strany. U Turecka je to ještě zajímavější tím, že je členem NATO, ale Číňani taky. Číňani podle mě vlastně jsou rádi, že ta válka na Ukrajině je, protože oni z toho nesmírně jako profitují. A Čína, na rozdíl od Ruska, nepotřebuje žádný tanky, aby zabírala a ovládala cizí území. Část Sibiře ještě dávno před válkou na Ukrajině byla ekonomicky zcela ovládnutá jako Číňanama. To bez pochyby, vyvážejí si tam dřevo na stojato, jsou tam prostě čínské fabriky na Sibiři, takže oni půjdou tímhle směrem. Jedna důležitá věc, která jako vlastně asi je rozhodující, je, že Číně se strašně hodí to ruské spojenectví, nikoliv, že by měli Rusy rádi, ale jako jak se říká, beranidlo vůči Spojeným státům. Jo? Čína si teď může jako velice lehce diktovat, protože vlastně i Spojené státy, i Evropa trochu potřebujou ty Číňany i k tomu, aby ty Rusy tak nějak jako, jo, třeba, vám to řeknu na příkladu jaderných zbraní, tak já doufám, že Rusové o tom nějak úplně vážně neuvažovali, ale nikdy nevíte v jejich případě, čeho jsou schopni. Čína je jednou ze záruk, že Rusové nepoužijou jadernou zbraň, a vědí to jak ve Spojených státech, tak v Evropě, a proto je třeba s Čínou udržovat ten vztah takový, aby tou zárukou zůstali, protože kvůli Číně si Rusové řadu věcí nedovolí. Je to prostě velká brzda. A možná to dopadne tak, že budeme muset slevit ze svých ambicí jako
dodržování lidských práv a kamarádění se nebo komunikace s těmi státy nebo s těmi zeměmi, už to vidíte, že to probíhá, s těmi zeměmi, které nám odpovídají jako světonázorově, protože budeme, prioritou je prostě naše bezpečnost. A pokud Čína pomůže udržení naší bezpečnosti, komunikaci s Ruskem, tak si myslím, že se s ní klidně budeme kamarádit. Nemyslíte? Já bych jenom možná ještě doplnil takovou drobnost, dvě věci, které nejsou z mé hlavy, ale z hlavy jednoho vojenského odborníka, s kterým spolupracujeme. On zaprvé říkal, že v případě, že by Rusko ten plán realizoval úspěšně, to znamená za 3 dny až týden by ovládla Kyjev, tak se velmi radikálně zvýšilo pravděpodobnost, že by Čína zaútočila na Tajvan. Protože to byl taková jako lakmusový papírek, jak reaguje Západ. Druhá věc, která je teď je úplně zjevná, Severní Korea by bez svolení Číny ty obrovské dodávky, což se týká, je to asi 2000 vagónů plných munice a zbraní, tak by nikdy do Ruska nedodala. To je všechno pod dohledem Číny, čili Číně se hodí udržovat ten konflikt dál. A rozhodně v tom hraje roli na druhou stranu to, že ten Západ aspoň na začátku velmi silně se postavil za Ukrajinu, tak myslím, že nás uchránilo od další války daleko, ale blízko. Máte u mě noviny, pak si tady můžete vzít. Dobrý večer, Vojtěch Hirsa. Já jsem předplatitelem, tak... Já stejně dostanete papírový. Někomu dalšímu. Já jsem se chtěl zeptat na dvě věci. Jednak ohledně toho maratonského běhu, jak dlouho myslíte, že to může zvládnout ruská ekonomika, která vlastně v porovnání s Evropskou unií, to je velikost Itálie nebo nějakého takového státu. A druhá věc, jakou váhu dneska ještě mají bezpečnostní záruky z počátku 90. let, kdy se Ukrajina vzdala vlastního jaderného arzenálu a světové mocnosti se zaručily za její bezpečnost. Jakou to dneska hraje roli třeba v tom, jak pomáhá Británie nebo jak se k tomu staví Spojené státy. Děkuji. S tou ekonomikou je to zajímavý, protože letošní nebo jako výsledky ekonomiky ruské, Rusko má proficitní rozpočet, zkrátka ruské ekonomice se daří. Ono to jako má podle těch odborníků ruských, samozřejmě je to trošičku jako matoucí proto, že Rusko najelo na ten zbrojní průmysl strašně jede, takže tímto Rusko má obrovsky zvyšuje výdaje na zbrojení, ale oproti těm předpokladům, který jsme všichni měli na začátku války, nic nekrachlo. Nekrachlo. Já když mluvím, jako ty bohatý regiony, které byly bohatý, možná trochu schudly, ale furt jsou bohatý, jako Moskva, Petrohrad, a ty, který byly chudý, no jsou furt chudý, jako jo, tak pro ty se taky nic nezměnilo. Tam je strašně zajímavá věc z hlediska té ekonomiky, když se prováděli, pořád se, jako novináři pořád pátrají po tom, kolik padlo na jaké straně vojáků. Jo? A nikdo to neví pořádně, nedá se to úplně zjistit. Jsou různé metody, jako jezdit po hřbitovech, nebo v Rusku se dělá to, že sledujete pohřby, který pořádá oblast nebo město, protože oni pořádají pohřeb těm padlým vojákům. A tam se jednoznačně zjistilo, že z Moskvy, z Petrohradu a z těchto velkých bohatých měst skoro nikdo na té frontě není. Nebo tam je ale nepad. Ale všechny ty pohřby se týkají chudých regionů, na Sibiři, Buriatska, prostě opravdu jako lidí, kteří jsou velmi chudí. Jo? Takže oni si jedou do té války vydělat. Ekonomika nějakým způsobem jede, když někdo padne, no, je to jako strašný, ale dostane auto třeba za to, jo, ta rodina, takže oni tam udržují vlastně nějaký takový, vlastně tam vzniká nějaké jako přesvědčení u těch lidí, že ekonomicky ta válka je jako, není tak úplně špatná.
Jo? Já jsem teď mluvila s jednou svojí kamarádkou, která žije v Berlíně, a za ní přijela jiná kamarádka z Moskvy a ta jí říkala, no ale hele, jako, to se nemyslí u nás, jako všechno je. Jako jo, zavřeli takový ty módní obchody a tohle a McDonald's, ale máme místo toho jiný a prostě jako co chcem, tak si koupíme. Jo? Tak dobře, tak nemáme ty západní auta, ale teď máme čínský auta, no tak jako oni se třeba dřív rozbijou, no ale zase to někdo, jo, že ten propad není takový, aby to tu společnost prostě vyburcovalo. A myslím, že jsme se domnívali z počátku války, že sankce a ty obrovský výdaje na zbrojení, který Rusko bude muset, to bude muset prostě absolvovat, že se zhroutí ruská ekonomika. To se nestalo. Oni se dokázali, jako my jsme se dokázali, i když ne beze zbytku, obejít bez ruských energetických surovin, teď se ukazuje, že teda to není úplně tak jako stoprocentní, tak oni dokázali velmi dobře diverzifikovat jako ten export. Jo? Takže Čína a Indie, obrovský objemy ropy a plynu, který tam vyvážejí, i když teď Číňani, oni tam jako vyvízt surovinu není problém. Problém je, musíte kudy, že jo? Tak pokud máte všechny plynovody a ropovody do Evropy, tak pak potřebujete nějaký čas, abyste to přesměrovali do Asie, ale oni vyvážejí mimochodem i přes Severní lidový oceán, tam tankerama teď už vyvážejí i v období, který dřív nebylo možný vzhledem k počasí, tak prostě vyváží se ve velkým a mimochodem velká část zpracovat produktů ropných se potom z Číny a z Indie prodává do Evropy. Takže vydělají na tom Rusové, vydělají na tom Indové a Číňani a my to jakoby kupujeme trochu oklikou. Ale ono je to opravdu jako, můžeme se tomu jako trochu posmívat a kritizovat to, ale ono je to strašně těžký. Jo, jako jak ta ruská ekonomika byla a je založená na exportu energetických surovin. A pokud se jim tohle povedlo, no tak je a ceny jsou pořád jako pěkný, jo, pro ně. Oni potřebují, co oni potřebují? Aby byly vysoké ceny na ropu, od toho se odvíjí ceny plynu. No, tak oni to někam prodají. Je naše představa, že Evropa a Spojené státy, že to je jako celý svět, je zcela mylná. Je tady obrovský zbytek světa, kterým ta válka na Ukrajině morálně nijak moc nevadí a naopak využijou té situace k tomu, aby získali třeba levně, jo, oni kupují velmi levně ty ruský energetický suroviny. A ruský rozpočet je na tom dobře, líp než český rozhodně, je proficitní, nemá žádný i prostě schodek a pokud se ceny energetických surovin budou pohybovat tam, kde jsou teď, tak to Rusko jako udrží. A že si nemůžete koupit, já nevím, nějakou voňavku, to oni jim vysvětlej, těm Rusům. Jo? Oni jim to vysvětlej, že, anebo si sjedou do Turecka, tam si ji koupěj. Do Turecka se lítá bez problémů a ty manželky a milenky těch oligarchů si tam vždycky budou moc zaletět, tak nepoletějí do Paříže, ale poletějí prostě do Istanbulu třeba. Tak zatím to vůbec nevypadá, že by ruská ekonomika nějakým způsobem třeba jako ovlivňovala to veřejné mínění. Jo? To, co se nepodařilo. A teď nevím, na co jste se ptal to druhý. Bezpečnostní záruky po té, co se Ukrajina vzdala jeden zbraní. Aha, no to je smutná pohádka, ne? No tak jako prostě budapeštský memorandum dopadlo, tak to dopadlo. Na Ukrajině docela často slyšíte, i jako od lajků, říkají, kdyby my jsme měli ty jaderné zbraně, tak by se to nestalo. Je to jako na první pohled takový primitivní názor, ale v zásadě je to pravda, jo. Jenomže tak si vzpomeňte si na situaci, to teďka se nám to tak hodnotí, ale jaká byla situace první poloviny 90. let? Ještě vládla taková ta gorbačovská euforie, všichni jsme chtěli, naopak na Ukrajině byl jako totální bordel, Rusko pro nás představovalo perspektivního partnera a chtěli jsme všichni, aby mělo jaderné zbraně pod kontrolou. Že teď je to jinak, no to prostě, tak to je smutný, ale jako nedodržování těch různých dohod a mezinárodních norem, to je jako velký průšvih. Rozhodně bych ale nevystupovala z OSN ještě, neviděla bych to ještě takhle jako černě. To, jako prstíčkem bych se držela toho, co ještě funguje, jo? Protože jako úplně to spláchnout a říct, tak nic neplatí, no tak to je konec.
to je konec. Ono pořád ještě nějaké páky na to Rusko, si myslím, máme. Čím dál míň, ale nějaké ještě jsou. Děkuju moc, pleskot. Ta moje otázka je na lidi, kteří tady žijou, jak se na ně dívají Ukrajinci na Ukrajině, jako jak vnímají tu diasporu. Jako ukrajinskou myslíte? Ano. Tak jako samozřejmě ženy a děti, kteří tady žijou, to je úplně jako v pohodě. Ale mimochodem, než jsem sem šla dneska, tak jsem si rychle přelítla článek investigace.cz o vlastně pašerácích, nebo jak se to řekne, jak se tomu říká, převaděčích na Ukrajině, který přes rumunskou hranici převádějí jako stovky a tisíce ukrajinských mužů, kteří se bojí služby v armádě. Je to jako vynikající článek, neříkám to, protože je náš, protože on není náš, je investigace.cz, my jsme ho, jako jenom ho máme taky na našich stránkách. A to, tam jsou čísla, data, a to je deprimující. To prostě svědčí, ale hlavně tam je tendence, o ty čísla ani tak nejde, jde o ten trend, jo, jak to bylo před rokem a jak je to teď, jak se strašně zvýšil počet lidí, kteří se chtějí vyhnout službě v armádě ukrajinský, jako dramaticky, dramaticky. A investigace.cz bych řekla, že je solidní zdroj a mají to vyfutrovaný. Takže jak se dívají na tu diasporu tady, no víte co, lidi, s kterýma mluvíte, který bojují na frontě, tak se dívají dneska skoro na kohokoliv. To jsou lidi strašně jako frustrovaný, traumatizovaný, lidi, kterým umřelo spoustu kamarádů, který jako budou se těžko z tohohle syndromu jako dostávat, budou potřebovat určitě psychologickou pomoc. Tím se jako moc nemůžete řídit, protože pro ně dokonce i lidi třeba, kteří žijou v Kyjevě, tak často se setkáte s takovým tím, oni si tam v Kyjevě chodí do hospody a my tady. Já tomu rozumím, ale víte co, no, tak jako na to, jak se dívají na lidi, kteří utekli do zahraničí, no. Tak koho tady máme? Máme tady ženy a děti, máme tady otce tří dětí, kteří mohli odejít, a pak tady máme spoustu lidí, kteří tady byli před tím konfliktem a rozhodně se nehrnou zpátky. No, upřímně řečeno, nevím, já bych se taky nehrnula, jo. Já bych jenom možná doplnil, já když jsem byl před půl rokem v Mykolajevu, tak jsme měli nějaké jednání s Vitalij Kimem, což je gubernátor Mykolajevské oblasti, a byli jsme tam se zástupci Jihočeského kraje, protože jsme zprostředkovávali nějakou mezinárodní dohodu, aby byla možná pomoc, etc. A zástupce Jihočeského kraje tak jako pyšně říkal, my tady máme v Českých Budějovicích je poměrně velká komunita právě z Mykolajeva. A Vitalij Kim řekl, tak jim všem řekněte, ať se konečně vrátí domů už. Protože když přijedete do Mykolajeva, tam stále chybí, to jsou poloprázdní města, tam je třeba, to jedete a to jsou celý, ono je to takový panelákový města. Jo. A zkrátka tam jedete po silnici a je tam v těch, když je v podvečer, tak to jsou prostě paneláky, kde je tma. Bývaly tam auta, je tam mrtvo, a i tímhle hrozně trpí ukrajinská společnost, aspoň si myslím, nejenom v té stránce, že prostě schází lidi na frontě, ale oni vůbec prostě v té společnosti chybí. A to možná taky myslím, že stojí za nějakou komentář, jak se na tohle díváte, jako obecně v té společnosti prostě chybí lidi a člověk na to naráží dost často. No víte co, no prostě oni se chtějí taky mít dobře, jo, a jako hrozně těžko to hodnotit. Já prostě vůbec bych se nechtěla dopouštět nějakých morálních soudů. Je fakt, že když jsme byli nedávno v Buči, tak už jsme viděli, protože Buči se stala takovým symbolem, a myslím si, že Spojené státy, Američani tam přes různý fondy docela investují a obnovovali se tam ty rozbořené domy. A my jsme tam chodili s Ivou Zímovou a mluvili jsme mezi sebou česky a najednou na nás začali pokřikovat ty dělníci, co stavěli ty domy, a taky česky. A my jsme říkali, je, a to jako bylo vidět, že jsou to Ukrajinci, kteří umějí česky. A my jsme říkali, je, vy jste byli v Čechách. A my říkali, no jasně, my jsme se vrátili, my tady teďka obnovujeme Buču. A pak jsme se s nimi dali do řeči a z nich vypadlo, že tam mají 4x větší výdělek, než měli tady. Jo. Jako neidealizujme si to, že ty lidi kromě toho, že
mají rádi Ukrajinu, já to jako nespochybňuji, ale taky chtějí žít, jo? Taky mají své rodiny, mají děti, které chtějí, aby vystudovali třeba i na západě. Oni prostě jsou strašně pracovití. Jo, to je další jeden takový rozdíl mezi Rusama a Ukrajincema. Já nechci jako říct, že Rusové nejsou pracovití, ale nevím, kdo z vás někdy potkal tady na stavbě Rusa. Jo? A Ukrajinci jako opravdu... Oni jsou fakt lidi, kteří jdou dělat tu nejtěžší práci a klidně ji budou dělat i na ty Ukrajině, ale musí jim za to někdo zaplatit. A do téhle doby, ta Buča je výjimka. Dneska, když, jaký máte platy na Ukrajině? Důchod na Ukrajině je 2 500 hřiven. Z toho se nedá vůbec, a benzín, nafta, tam stojí stejně jako tady, ne-li víc, 55 hřiv, nebo kolik to stálo, že jo, teď naposledy. Takže ono je to hrozně těžký, jako na jednu stranu chcete, máte tu rodinu a ty chcete pomoct, potřebujete pro ní prostě nějaký aspoň minimální komfort a na druhé straně taky prostě jste ukrajinský vlastenec, ale... Ono to někdy je fakt těžký rozhodnout. Já bych je jako fakt tak nesoudila. Já tady znám třeba, mám tady známýho Ukrajince, který tady už je 10 let, maká, má prostě lidi na stavbách, sám taky jako pracuje, vydělává docela slušný peníze a vím 100%, že každý měsíc něco posílá na Ukrajinu. Vrátit se nechce rozhodně, nechce na frontu, nechce svý lidi poslat na frontu, ale posílá peníze nebo věci. Vždycky, když jedem, tak nám prostě pro někoho, pro armádu. Jako snaží se, ale víte co, no, tak opravdu to nechci soudit. Michal Ibl, dobrý večer. Děkujeme moc za velice jako insider view do toho problému. My jsme tady na půdě Křesťanské akademie a křesťanství je spojený s nadějí. A když jsem to tak poslouchal, tak jako z toho na mě padá dost velká skepse. A chtěl bych se vás teda osobně zeptat, kde vy v tom vidíte jako pro sebe trošku nějaký střípek naděje, nějaký světlo na konci tunelu, protože tak jak jsem to poslouchal, tak bychom tady mohli všichni spáchat hromadnou sebevraždu jako na Masadě, mi připadá. Ne, to určitě ne. Víte co, tak mám nějaké, jako, nějaké zkušenosti z válek mám a jedna je zcela jednoznačná, všechny války nějak skončí. Jo? Takže i tato skončí. Upřímně řečeno, teď nevím, jak to říct jako korektně, abych tady nikoho nenaštvala, jo? Ale nakonec čertovem. Ano, určitě by bylo ideální a spravedlivé, kdyby se Ukrajina vrátila do svých hranic roku 1991, protože, ne protože ty hranice byly spravedlivé, ale protože se na tom tehdy svět dohodl a když se na něčem dohodnete, ať už je to spravedlivý nebo ne, tak se to musí dodržovat, jinak to špatně skončí. Ale pravděpodobně se tak v nejbližší době nestane. A když se podíváte do historie, když nebudeme jako upnutý úplně na tu, jako, že teďka teda tím žijeme a je ta válka, je to tak hrozně jako nespravedlivý vůči těm Ukrajincům. Když se podíváte do historie, kolik bylo válek, kdy se prostě změnila ta situace a nakonec, ano, taky to bylo nespravedlivý, ale prostě to dopadlo jinak. Je to na Ukrajincích. Jak to oni chtějí, prostě kolik jsou ochotní obětovat, kdy jsou ochotní jednat s Rusama, co bude dělat. Víte co, ono to není jenom o tom dobít zpátky ty území, no tak nakonec to se nějak technicky třeba může podařit. Ale ještě jako, co s nima budete pak dělat, s těma územíma. Donbas, východní Donbas a Krym jsou pod okupací od roku 2014. Jsou to oblasti, který byly už předtím výrazně rusifikovaný, ruskojazyční. Ano, tak jako jasně, ty lidi se tam dostali na základě třeba nějakých nespravedlivých rozhodnutí, jo? Nějakých křivd v minulosti. Desítky let zpátky. Budeme staré křivdy napravovat novými? Jako budeme to vracet do té spravedlivosti tím, že vyženete teďka ty lidi, který tam jakoby podle nás nemají co dělat a Ukrajinu zuje, to je prostě tak nesmírně morálně složitý problém, především který se týká Krymu. Protože Krym jako jediná oblast z celé Ukrajiny do roku 14
měl větší počet opravdu jako ruského obyvatelstva než ukrajinského. Donbas je trochu jiná kapitola, tam se nejedná o ruské obyvatelstvo, ale o ruskojazyčné a to je velký rozdíl, protože východní Donbas je opravdu jako specifická oblast, která velmi utrpěla při velkém hladomoru ve 30. letech minulého století, kdy opravdu jako tam umřelo obrovský počet lidí a poté nastoupila industrializace a z celého Sovětského svazu se tam svážely podle mě i jako záměrně různé národnosti z Kyrgyzie, z Moldavska, Kazachstánu, Rusové. Všechny jste svezli do východního Donbasu, vybudoval se tam těžký průmysl a ti lidé jak spolu mluvili? No jak spolu bude mluvit Moldavan a Kyrgyz? No asi ne moldavsky, že jo, rusky. Takže ta oblast se jakoby přirozeně rusifikovala. Dneska se tam mluví něčím, čemu se říká suržik, což je taková jako spatlanina ukrajinštiny, ruštiny, ještě trochu jako běloruštiny. A ti lidé nejsou proruští, oni jsou prosovětští. Jejich nostalgie je sovětská, nikoliv rusky imperiální, ale oni si identifikují to Rusko právě s tím dědictvím toho Sovětského svazu. Proto se to tam stalo. A Ukrajině se nepodařilo v těchto oblastech, v tom východním Donbase, ty lidi přesvědčit, že ten proevropský směr je taky pro ně. Že oni do toho taky patří. Nikdy by se Rusům nepodařilo tam tu pátou kolonu využít a to území prostě si sebrat, kdyby tam to podhoubí nebylo. Trošku to připomíná Sudety, a ty Ukrajinci si toho prostě dlouho nevšímali a dokonce bych řekla, aby něco kritického taky zaznělo na stranu Ukrajiny, že oni jakoby to malinko pohrdali těmi obyvateli toho východního Donbasu. Jo? To byly pro ně takový jako šméčko trochu. Krym je jiná kapitola. Krym je vlastně velká ruská vojenská základna, symbolizovaná tím Sevastopolem, Černomořskou flotilou, kde byla opravdu většina jako ruského obyvatelstva. A já to tak dlouze jako vykládám proto, že jedna věc je, že Ukrajina by vyhrála tu válku a získala ta území zpátky a druhá věc je, co by s nimi dělala. Co by dělala s lidmi, kteří nechtějí být osvobození. Kteří zkrátka sní buď o velkém Rusku nebo o tom obnovení Sovětského svazu, jsou zmanipulovaní propagandou, ale to je v zásadě jedno, protože zkrátka je to problém. A vy nemůžete, já jsem se na to jednou ptala Šmihla, premiéra ukrajinského, co jako bude dělat, co budou dělat Ukrajinci, až přijdou na Krym a teď tam na ně budou ty obyvatelé plivat. A, protože do Chersonu, když přišli Ukrajinci a osvobozovali Cherson, tak lidi vyběhli s ukrajinskými vlajkami a vítali a byli nadšení. A to nebude na Krymu. Nebude. A co budou dělat? A on mi na to řekl, no tak kdo nebude chtít, tak si zbalí kufr a půjde. Dokážete si představit dnes Evropu, jak toleruje ty proudy lidí s kufříkama, jak jdou do Ruska? Jako, to prostě není možné. Takže tohle já si myslím, že je jako obrovský problém. A zároveň je to vlastně určitá naděje a světýlko v tom tunelu. Ta válka technicky nějak skončí a Ukrajina bude muset začít jakoby novou cestu. Už to nepůjde tak, jak to bylo předtím. Ono to tam teďka vyvolává, každá válka, to bylo i v Čečensku, vyvolává takové ty krajní radikální, ty názory prostě jdou nahoru, že jo? Protože ty radikální skupiny jsou strašně důležité v té válce, takže oni mají jakoby větší hlas. Ale po té válce si myslím, že nastane období, jako nechci říct velkého usmiřování, ale hledání z toho konsenzu. Protože můžeme si o Rusech myslet, co chceme, ale jich 140 milionů. S tím prostě jako těžko něco uděláme. Takže já vidím světýlko v tunelu v tom, že Ukrajina se nikam neodstěhuje, Rusko taky ne. Nějaká forma soužití bude nalezena zcela určitě. Jestli bude Krym ukrajinský nebo ne, to vám neřeknu. Já si osobně spíš myslím, že v dohledné době ne. Já bych jenom dodal takový možná drobnost, která může být takovým světlem. Já
ten můj zážitek z Ukrajiny, který je, že teď se buduje nová identita. Ona ta stará identita, která byla předválečná, je zkrátka jiná než ta nová. Byť se tam objevují motivy těch různých, jako jak teď najednou všichni i v Kyjevě mají ty vyšívanky a tak. Ono to působí trošku jako v něčem sentimentálně, na druhou stranu je to upřímné prožívání něčeho nového. Já si myslím, že to není jako reminiscence úplně staré. A to je svým způsobem otevřený dveře. A v některých aspektech třeba těch regionálních, to, co jste říkala, to je úplně přesně, jsem zažil situaci v Chersonu, jsem mluvil s těma lidma, tak oni prostě říkali, ten Kyjev je jiný, my jsme jiný, ale všichni teď máme ten trizub. A prožívali to tak, že to jako je nějaká nová identita. Buď oni mluvili rusky, a to byli vojáci ukrajinský. Ty řekli jako jenom dobrý den prostě, ale pak už normálně se mluvilo rusky, mě to tlumočí, já rusky neumím, ale bylo vidět, že oni vnímají teď Ukrajinu jako nějak trošku jinak než tím starým způsobem. A tam myslím, že nějaké ty otevřené dveře jsou. To, co bych ještě jenom doplnil, takovou drobnou věc, která mě přijde strašně důležitá, abyste to taky říkala, že je důležité to nechat na těch Ukrajincích. Přijde mi, že pokud my jako Západ se budeme příliš snažit ovlivňovat, ta Ukrajina si tu cestu musí zvolit sama a v nás musí mít otevřené partnery připravený zkrátka pomáhat do konce. A já věřím, že oni postupně nějak dojdou k nějakému řešení jako sami. Dobrý večer, já se jmenuji Krištof Novara, za prvý děkuji za výbornou přednášku a mám otázku trošku mimo, ale vy jste mluvila o tom, že vlastně Rusové jsou dobrý v tom běhu na dlouhou trať. A tak jsem si říkal, že vlastně dlouhodobě na nás útočejí, jako konkrétně na nás, když se nás přímo nedotýká ta fyzická válka, tak na nás útočejí dezinformačně. A taky tady padlo, jak dopadly volby na Slovensku, jak dopadly volby v Nizozemsku. Nedělám si iluze, jak dopadnou třeba příští volby ve Francii prezidentský. U nás taky. U nás taky. V Itálii vlastně jsou taky dosti teďka stoupající radikální názory. A těch důvodů zatím může být jako spoustu různých, ale tak si říkám, nebo do jaký míry si myslíte, že na tom má podíl momentálně nebo v posledních jako letech i toho konfliktu i před ním, vlastně ta ruská dezinformační propaganda, a jestli se tomuhle problému nevěnujeme málo, protože tady se o tom mluví, jakože dezinformace problém, ale jestli to nenecháváme, tak určitý procento to jako bude konzumovat a nebudeme to řešit. Děkuji. No, jako určitě to velkou roli hraje, ale zase bych to úplně jako nesváděla všechno na ně. Oni, víte co, oni vždycky jako, ta propaganda, ona jakoby využije nějaký živný půdy, jo? To znamená třeba uprchlický krize, to si asi vzpomínáte, tak já nevěřím tomu, teďka to Rusové dělají, že posílají do Finska uprchlíky z Afriky, ale tehdy to nedělali, oni jenom jako využijou ty naší slabosti. Oni využijou jakékoliv naší slabosti. Problém je v tom, že ty demokratické systémy jsou jako ve svém rozhodování pomalejší a vlastně slabší v té manipulaci s tou veřejností. Jo? Takže ta totalita vždycky, nebo ta autokratická společnost působí jako takový monolit, který, když se o něco rozhodne, tak to rychle hned to je. Jo? Když to my se rozhodneme, pak parlament, pak senát, pak se to vrátí, ještě to a polovina lidí to tak nechce, jo? Takže to tak jako rozplizne. V tom jsme jakoby slabší, ale jako myslím si, že se té ruské propagandě, já nevím, jak to moc doléhá a vlastně ani nevím, co s tím dělat, jo? Protože teďka máte blokované některé ty kanály jako Russia Today, Sputniky a tak dále, ale oni si najdou cestu jinak. Každý nepřišel podle mě nikdo na nějaký jako zásah, který by ale zároveň neomezil něco, co my, na čem si strašně zakládáme, a to jsou ty naše práva přístupu ke svobodné informaci. Jo. To bohužel prostě myslím si, že ani můj kolega Petr Koupský, který je jako geniální a všechno o tom ví, tak jsem se s ním o tom tuhle bavila a prostě neví. Tohle neví. Jak neomezit naši svobodu a zároveň omezit to
působení. Jediná možnost, jak si myslím, je docílit nějakého úspěchu, je ve vás, když se na vás tak koukám, jako věkově, a že jako my nejovlivněnější různými dezinformacemi jsou lidi ještě jako třeba moje máma, který je 80, prostě lidi starší, ale můj syn, který mu bude 17, tak ten už jako vždycky, když si něco přečte, tak už se dívá, odkud to plyne a kdo to napsal. A jediná ta možnost, jak tomu vzdorovat, je vlastně, že každý sám si bude kontrolovat, co čte. Žádnej centrální rozhodnutí, omezení, zákazy, to nebude fungovat. Jo? A ani si myslím, že by to nebylo dobrý. Jediná možnost je, že lidi budou natolik jako edukovaní, že budou vědět, že nebudou mi říkat to, co mi říká ta moje máma, kde jsi to přečetla? Na internetu. Jo? Tak to pomine, ale budou, možná, že i roste zase, jak se teďka jsme byli oslněni tou svobodou sociálních sítí, tak možná zase jako přijdeme na chuť osvědčeným tradičním médiím, kde velkou roli hraje jejich pověst. Pověst. Já vím, že můžu vzít zprávu z BBC, z jakýchkoliv jiného jako renomovaného média, protože oni to za mě už jako ověřili, jo? A nebo mi to tam napíšou, my jsme to jako nedokázali ověřit. Teďka je to hodně, jo? Protože fakt některé věci se nedají. Třikrát to převaluju, ještě se podívám jinam a pak vám to dám. Tak prostě, když si předplatíte Deník N, tak budete vidět, že to třikrát převaluju. Když budete čerpat ze sociálních sítí a říkat si, ježiš, tady to... No tak jo, takže já si myslím, že třeba vliv a jako váha veřejnoprávních médií, jo, který máme teda na rozdíl od Slovenska, fakt dobrý, i když teď mám taky výhrady, ale jako dobrý, když se podíváte jinam, do Maďarska, na Slovensko, tak buďme rádi, co máme. A váha takových těch tradičních, velkých, třeba anglojazyčných, ale i ruskojazyčných agentur a médií, který, když něco pokazejí a spletou se, tak aspoň to přiznají a omluvějí se, tak ta poroste. Ale jinak jako bych to neviděla na nějaké jako centrální zasahování, zákazy, něčeho. No, myslím, že nepůjde. Ještě teď ta umělá inteligence, to nás asi úplně semele. Dobrý den. Já hned vám dám slovo, jenom tady zrovna bych k tomuhle něco řekla. Vám tady jako chaoticky ukazuju ty fotky, ono se nám nepodařilo naladit nějakou prezentaci. Jenom tady to jsou zákopy právě mezi Mykolajevem a Chersonem. A tady je prostě krásně vidět, jak strašně obrovské množství munice se v tomto typu války, který je úplně jiný než válka teď na Blízkém východě. Tohle je prostě zákopová válka podle učebnic sovětských, která se vede jako částečně podle těch sovětských, jak obrovské množství munice se tam spotřebuje. Jo? To je taková jako, když tam dodáme jeden dron, jo? Když tam dovezeme prostě, tak to je prostě kapka v moři. Tam je takovýhle hromad vystřílený munice bez počet. Ale promiňte. On mi to určitě muž vypnul, aby to nebylo slyšet. Ne, je to slyšet, krásně, já vás slyším. Já jsem to chtěla jenom odlehčit, že mi nadchlo to, jak jste říkala, že z toho Krymu pojedou s těma kufříčkama, tak až tam pojedete jako humanitární, tak ty spacáky už teda, těch mám málo, ale kufry vám, těch vám dám. To je právě ono, víte co, mě taky je spousta lidí nesympatických, jo. A ten Krym ještě mimochodem, tam se stalo to, že Rusové měli vlastně pronajatý Sevastopol, na základě dohody s Ukrajinou jako sídlo černomorské flotily. A oni to tak jako vykutáleně udělali, že když jste jako byl voják a dosloužili jste, tak jste tam mohli zůstat. A já jsem tam i byla několikrát jako na dovolený, oni tam vznikaly takové osady vojenských jako důchodců, kteří, Rusko je studená severská země ve své zásadě a Krym to je prostě teplý moře, oni toho zas tak moc nemají, takže to je něco, Krym a Soči, jediný dvě jako opravdu jako teplý letoviska, takže ty lidi tam zůstávali, když dosloužili a za nima jezdili jejich děti a vnuci a usazovali se tam. Takže na Krymu nejen je ruské obyvatelstvo, ale ruské obyvatelstvo jako s vojenskou minulostí, jo, nebo prostě děti lampasáku, nevím, jak to říct slušně. A
To je ta negativní informace, kterou jsem chtěla sdělit. A teď ta pozitivní, nejsou to všichni hajzlové. Prostě nejsou. Jako možná jsou zblblí, možná jsou hloupí, ale co? Jako vemete je a odstěhujete je na Sibiř? Oni už tam žijou třeba několik generací. Jasně, předtím, jako by vlastně tam z hlediska nějakého jako spravedlnosti, tam nemají co dělat. Ale jak to chcete napravit? Jak? Jedině nějakou další strašnou křivdou. Já prostě vlastně sama nevím. Já jenom přece jenom... Já jsem taky mluvil s člověkem, což byl zas voják, on teď je v Krymu, ale on sloužil na Krymu u jednotek, když v roce 2014, když se vlastně stahovali z těch základen, které tam byly ukrajinský. A chvilku jsem se s ním o tom povídal, protože on teď slouží jakoby v Kyjevě u generálního štábu a on mi zas vlastně říkal, že když jsme se bavili vlastně o této situaci, že jako druhá věc je, jak vypadá ta zpráva. Ono se dá mluvit o různých forem autonomii a vlecčem, že ono jako hledat tyhle různý přemostění, tak jako, že to zůstane trošku autonomní, ale vlastně to bude Ukrajina, těch možností je víc. Že to nemusí vyústit v nějakou situaci, že se zkrátka to bude jako po válce v českých Sudetech, nějaký divoký odsun. To zkrátka vůbec nastat nemusí, strašně záleží na tom, jak ta válka vlastně bude, jak bude dlouhá, jak bude krvavá a těch forem pak je víc. Já si taky zase jako říkám, že je důležitý opravdu to nechat trošku na těch Ukrajincích a stát jim po boku, aby měli možnost dosáhnout co nejspravedlivějšího vítězství kvůli nám. Já mám trošku spíš pocit, že my jako Západ bychom měli v tom lépe pracovat, protože ona to je naše válka a my to tak nevnímáme a to pro budoucí generace, tak bych, není dobře. A zvlášť ještě bych řekl jenom jednu drobnost, my jsme si o tom tady povídali předtím, to, co je tristní u nás v České republice je, že my si hrajeme na strašný dárce, ale ve skutečnosti je to tak, že z finančního hlediska český stát na pomoci Ukrajině vydělal. To je ta tragédie, byť je úžasný to, že veřejnost se složila třeba na tu naši ukrajinskou sbírku, to je byla 500 000 000, pak je ta sbírka ukrajinské ambasády, to je další, myslím, že 1,5 miliardy, Člověk v tísni, obrovská sbírka, to jsou veliké částky české veřejnosti, ale jakožto stát, tak veškeré dodávky, které dala česká armáda, budou kompenzovány nebo jsou kompenzovány. Druhých asi zhruba 70 miliard korun jsou licence na vývoz zbraní z vojenského materiálu, ale to je zaplaceno. A je to zaplaceno buď ukrajinskými dluhopisy, které platí Evropská unie, nebo to jsou finance, které jsou třeba například z Dánska, Holandska, etc., ale z českých korun. Je to tak, že my vlastně jsme nějak 2-3 miliardy v plusu. Takže to je ta tragédie, která je, že my česká politická reprezentace se chová fenomenálně v tom, v těch politických symbolech. To znamená, v Kyjevě, když přijel český premiér, to bylo opravdu proti Ukrajince strašně moc. To, že Česká republika byla první, která dala tanky, pozor, ale byly to tanky zaplacené z ukrajinské sbírky. To je jenom dobrý detail a to můžu potvrdit, že skutečně v tom něco vím, ty české zbraně, které šly z té sbírky, byly až po 1. lednu 2023. Takže to je, ty čísla jsou trošku jinak. A ještě pak další věc je, velká úloha České republiky je v různých dohodách, výměně zbraních a různých materiálů, které prostě zahraniční státy dají spíš přes Českou republiku než napřímo. A v tomhle věci zastat ta Česká je opravdu fenomenální a proteklo tady obrovské množství pomoci. Ale z hlediska českého rozpočtu, to jako, to není jako pomoc 48. Izraeli. To ne. Jenom ještě drobnost s tím Krymem. Na jaře 2022, když ještě byly ty pokusy o mírové rozhovory, tak jedna z variant, na kterou Ukrajinci byli ochotni přistoupit, byla odsunutí statusu Krymu o 15 let. Jo. Takže oni si velmi dobře uvědomují, i Ukrajinci, že Krym je jako velmi citlivý místo a že jako říct tak a teď prostě tahněte s celou svojí černomorskou flotilou někam do severního ledového oceánu. Takže ta vstřícnost ze strany Ukrajiny tady byla, jo, ale nepodařilo se to. Takže jakýsi
zvláštní status Krymu, přechodné období, já si myslím, že to není úplně jako vyloučený do budoucna ještě stále. Radím Pospěch. Prosím, já jsem se chtěl zeptat ještě na případný konec té války. Těžko si asi dokážeme někomu představit, že dojde k nějakému rozhodnutí vojenskému, takže zřejmě to spěje k nějakému kompromisu, k nějakým dohodám. A jde mi o to, jestli by případný kompromis, případné jednání neznamenal pro Zelenského a současné vedení vlastně Ukrajiny jako konec, nebo prostě, že oni jsou na té pozici teď, kdy vlastně požadují, samozřejmě a zcela správně vyžadují, aby všechna území byla vrácena jako nějaký základní bod těch dohod. A k tomu asi těžko dojde. Já si myslím, že když se na to člověk podívá pragmaticky, a zdá se mi ta změna toho jejich postoje, jestli by to neznamenalo vlastně pád celého toho vedení a jako takový nějaký chaos, jo, nebo prostě vydání se Ukrajiny úplně jiným směrem. No, ne, ta situace teďka těm dohodám jako nenakloněná, jo, protože já si myslím, a to teďka trochu fabuluju, ale myslím si, že Ukrajinci chápou, že úplné dosažení těch hranic z roku 91 není vojensky úplně reálné, ale co je naprosto zásadní je, že oni přišli naprosto od přístup k Azovskému moři. To, když se podíváte na mapu, nebo si tak představíte, tak oni k Azovskému moři se teď vlastně od Mariupolu přes Berďansk až do Heničevsku, to drží Rusové a právě účel té ofenzívy letní měl být ne dobít všechno zpátky, ale přerušit jim tady tu zásobovací linii na Krym a narušit tohle, vrátit si přístup k Azovskému moři. Myslím si, že s tím počítali a že dokonce tam možná existovalo někde vzadu nějaká možnost, tak jasně, získáme nějaký velký územní zisk, tím pádem máte výhodnější pozici k tomu jednání. Jenže se to nestalo. Evidentně to chtěli, ale nestalo se to. A za této situace, zase podíváte se na mapu, tak by jakékoliv jednání ze strany Ukrajiny byla vlastně kapitulace. Oni potřebují nutně, jako říkám, nepotřebují to dostat všechno zpátky, protože to by asi trvalo strašně dlouho a je to v tuto chvíli jako, to je jak to nemají ten vynález toho střelného prachu, jak to říkal ten Zalužný, ale potřebují nějaký úspěch, potřebují dostat zpátky Melitopol, Berďansk, prostě tohleto, a nebo jít tady od tou chersonskou oblasti k tomu Heničevsku a dostat se k tomu Azovskému moři, nebo to alespoň nějakým způsobem přerušit tím, že budou mít prostě všechno v dosahu toho dělostřelectva. Za této situace jako teče ta krev strašně, ale v tuto chvíli to není z jejich strany vlastně vůbec možný. To by tu válku fakt prohráli. Obě strany, já myslím, že k jednání dojde ve chvíli, kdy obě strany si budou moct nějakým způsobem zachovat tvář. Rusové i politologové ruští, se kterými mluvíte, tak vám řeknou jasně, prostě Rusko je připraveno teď na dlouhou válku, ale vlastně si dokážeme představit, že by to nějak skončilo za jednoho předpokladu. Je úplně jedno, kolik toho území budeme nebo nebudeme mít, ale Rusko nesmí vypadat jako země, která prohrála. Prostě Rusku se musí dát jakýsi pocit, že nebylo poraženo a Ukrajina nesmí prohrát jako fakticky. Jo? A teďka, kdo nalezne ten průsečík těma dvěma postojema? Teď je to patová situace, protože obě ty strany nejsou ve fázi, kdyby pro ně bylo výhodný jednat. Jo? Rusové to strašně dlouho vydržejí, takhle jak to je, strašně dlouho. Oni můžou mobilizovat podle nového zákona, který teď přijímají, skoro 2 miliony lidí v příštím roce. No 2 miliony lidí, než jim tam umřou na té frontě. Do toho mají 150 tisíc vězňů, který tam nahnali, věznice stále plný. Ty to vydržejí dlouho. No ale taky asi nechtějí válčit nekonečně. A Ukrajinci potřebují něco, co by prostě učinilo pro ně vůbec přípustný ty mírový rozhovory. Takže teď to nevypadá.
Teď to nevypadá. Teď by to byla úplná katastrofa. Jako čistě technicky, když si vemete, kde je dneska frontová linie, vlastně Cherson je frontové město, máte Mykolajev a pak máte Oděsu. To je jejich poslední přístav. No, nemůže být, nemůžete to takhle, prostě nemůžete fungovat. Když Ukrajina je přímořská, je vlastně námořní velmoc a nemá žádný jako teď možnost vlastně komunikací dopravních po tom Černém moři. To teď je to mírové jednání oboustranně nepřijatelné. Takže žádný podle mě nebude. Dobrý večer. Byla to moc pěkná přednáška, mě se moc líbila. Děkuju za to. A já bych se zeptal, když o tom mluvíte, o té patové situaci a co je pro Rusko přijatelný a nepřijatelný, je možný vlastně přijetím Ukrajiny, ať už to NATO nebo Evropské unie, vlastně je to vůbec pro Rusko akceptovatelný? Jako aby mělo pocit, že jak říkáte, neprohrálo a Ukrajina se stala členem Evropské unie nebo NATO? Evropskou unii já myslím, že by zkousli. Jo, to není vojenský pakt, jako nic moc, ale to by zkousli. Ale ten červený hadr je NATO. Ale víte co, ještě po roce 14 nebyla většina Ukrajinců podle těch výzkumů veřejného mínění pro vstup do NATO. Až teď je většina. Takže oni si tu Ukrajinu posunuli směrem na západ vlastně sami. No, to bude oříšek. Rusové budou trvat na tom, na neutralitě. To je jejich teď mantra. Jo? Oni už to jako naznačují. My bychom třeba na něco šli, ale zaručte nám, že Gruzie a Ukrajina budou země neutrální z hlediska členství v nějakých vojenských blocích. No a myslej tím samozřejmě na to. U ty Gruzie toho možná dosáhnou. To je zajímavý docela, jak se Gruzíni jsou prostě úplně neuvěřitelný, jak se chovají. A u té Ukrajina samozřejmě teďka vidí v NATO svoji naději na budoucí bezpečnost. Jo? Tak válka může skončit, ale vy se nikam nepřestěhujete. Tam pořád jako budete ty Rusy mít vedle. Může se tam změnit režim, ale nezmění se podle mě nějak prudce ideologie toho státu. To velké Rusko, To, že ta kvantita je vždycky, nebo vždycky, třeba to tak nebude jednou, ale zatím je kvantita víc než kvalita a to znamená ta rozpínavost toho Ruska, to je jakási základní vlastnost toho státu. Jo? Takže Ukrajinci budou muset nějak zajistit svoji bezpečnost. Zatím se zdá, že by to chtěli zajistit členstvím v NATO, ale možná, že jsou ještě nějaké i jiné možnosti, které teďka prostě nevidíme, nic není definitivní. Já vždycky se bojím jako říct, tak takhle to bude, takhle to je, protože se situace může vyvinout jinak a změnit. A upřímně řečeno, rozhodovat se o tom bude na jiný úrovni než Kyjev-Moskva. Rozhodovat se na tom bude na úrovni Washington-Peking-Moskva. A jestli se tyhle velmoci dohodnou, že bude dobrý, aby Ukrajina nebyla členským státem, na to tak nebude. To ani jako tak moc na ty Ukrajině vlastně nezáleží. Já bych taky chtěla poděkovat, byla to moc zajímavá přednáška a různě nových věcí. Ale chtěla jsem poprosit vás jako znalkyni teda Ruska už po dlouhá léta. Ono my všichni víme, že teda oni mají, jsou jiný než my. Je to v podstatě úplně jiná civilizace, pokud teda vůbec je. Ale jaký vlastně jsou teda ty základní ruský hodnoty? My víme, že lidský život není jejich hlavní hodnota. Svoboda není hlavní hodnota. Furt se jenom říká, co nejsou. Ale já bych od vás chtěla definovat opravdu, jestli teda jejich hlavní hodnota je symbol, tak teda pěkně děkuju. Tak jako jak vy to vidíte, protože myslím, že vy jste ta povolaná osoba k tomu. Děkuju. No, já jsem si dlouho myslela, nebo žila jsem v přesvědčení, že náš
jako předobraz toho šťastného života a toho prostě toho hodnotového systému, že je ten, který vlastně by byl nejlepší, aby zavládl na celém světě. Tak trošku jsme to v 90. letech mysleli a vůči Rusku jsme se tak i chovali. Já jsem v 90. letech v Rusku žila a pamatuju si ty proudy těch emisarů, který tam různě jako vzdělávali a učili angličtinu a sponzorovali neziskové organizace a hlavně vychovávali k občanství a já nevím k čemu. A Rusové vlastně jenom koukali na ty krásné auta, televize a ledničky, jo? Že vlastně se tam střetával hodnotový systém s jakou touhou mít se prostě líp. A oni byli ochotní i kvůli tomu, jako, a to nejde jen o Rusy, jo? To myslím si, že není jenom ruská, oni byli ochotní kvůli tomu souhlasit se vším, že i svoboda je nejvyšší hodnota, když jako to materiálno tam to ponese zatím. Ale já si myslím, že máte pravdu v tom, že naše představa, ten náš hodnotový systém, kde ta individuální svoboda je postavená jako hrozně, hrozně vysoko. Zkrátka, já už si myslím, že to fakt neplatí. A u těch Rusů těžko říct, jo. Já jsem to dneska tady kamarádce Martě, jsme se o tom bavili, protože můj muž je Afgánec a žiju v domácnosti s 11 Afgáncema, tak tam to jako umím líp a možná se to na ty Rusy taky dá jako vztahovat, že pro ně opravdu není individuální svoboda ta hodnota jako pro nás a to nejvíc je pro ně ten klan, jakoby vztahy v té přežití, jo? Jejich schopnost udržet skupinu, která generuje nějakou šanci přežít, jestli mi rozumíte. Protože oni jako jednotlivec, což u nás je úplně v pohodě, my si máme domovy důchodců, tak když budeme starý a budeme sami, tak se o nás stát postará individuální svoboda, kariéra, to je pro nás strašně moc, ale pro ně ne, protože oni takhle individuálně jakoby nepřežijou. Oni musí žít v nějakých jako skupinách a navzájem obětovat tu individuální svobodu právě ve jménu toho většího či menšího celku. A mně se zdá, že to v tom Rusku platí taky, že tam ta individuální svoboda není tolik ceněná jako nějaký útvar, který je možná tou propagandou nebo prostě historickou zkušeností postavený výš, protože ten euroatlantický individualismus je fakt specifická věc a v těch východních společnostech zkrátka neplatí. A v tom Rusko je prostě euroazijská velmoc, kde se vám hrozně mísej a zároveň střetávají hodnoty, které jsou spíš jako vlastní těm asijským společnostem a zároveň jako kus té Evropy. A oni místo, aby z toho vzali tu výhodu a vytvořili jakýsi přemostění a vzali si z obou těch kulturních konceptů výhodu, tak oni z toho vytvořili konflikt. A to se v těch 90. letech hrozně projevovalo. Jo? A myslím si, že dokud tohle Rusko nepochopí, já se upřímně řečeno, úplně jednoduše řečeno, myslím, že Rusko je moc velký. A že takhle velký stát je zkrátka těžko ředitelný z jednoho centra. A že ta jejich hlavní, ta mantra, že je tady jedno centrum, který ovládá obrovský území a všichni vzhlížejí k té Moskvě dneska, to je jedno, jestli to byla Petrohrad nebo Moskva, to my vůbec jako neznáme, protože my si žijeme právě ty svý individuální životy, nepotřebujeme kvůli tomu prostě někoho, kdo za nás rozhoduje. Ale oni delegovali rozhodování o svých osudech někam daleko, vysoko, do nějakého prostě centra, ke kterému vzhlížejí. A to je takový trošku asijský přístup. A vlastně jim to vyhovuje, protože je to strašně pohodlný život. Protože vy za nic nezodpovídáte. Oni ani za tu válku nezodpovídají. Oni zodpovídají jenom za to, co se děje v té komunitě, v té kuchyni, ale že jejich stát napadl druhý stát,
to vlastně rozhodli někde nahoře a oni vždycky vědí, co je správný. To je velmi častá odpověď v těch sociologických výzkumech, co si jako myslíte o tom, jak rozhoduje Putin. Oni ho nemilujou, ale on ví, co je správný. A to je velký rozdíl mezi náma a jiná, a i tím hodnotovým systémem. Ale u těch Rusů, u těch Afgánců je to jasně vidět, jo? A u těch Rusů je to takový jako přechodný stav, něco mezi náma a mezi tou společností, která žije v komunách, protože individuálně nepřežije. Trošku to tak je, ale vy jste se zuřivě hlásil. Děkuju pěkně. Dovolím si s vámi nesouhlasit. Ježiš, to jsem ráda. Už jsem se bála, že tady budem jako jednolitá bublina. To proto, že si myslím, že... Připomněl bych organizaci Memorial, která odpovídá, nebo jejími členy byli lidé, kteří by neodpovídali takové charakterizaci, jako vy jste uvedla. A to je vývoj, že jo? A ten vývoj, podle mého názoru, v Rusku spočívá v tom, že se tam nepodařilo ustanovit fungující stranický systém, což ostatně není ani u nás, ani v jiných zemích Vyšegrádské čtyřky. A to připadá mi, že to je veliká paušalizace. Prostě Rusko je v země, která se ocitla v demografické krizi, v krizi různých hledisek. A to, co teda nyní zažíváme, to já bych nepřičítal něčemu tak vágnímu, jako je národní mentalita. I když to jistě je, ale to jsou mnohé Nibelungů, že jo, tak bych to nazval. Ale to je stav, který je velmi obtížně řešitelný. Vidím také nedostatek empatie ze strany Evropy, která by měla být podle mého názoru aspoň spojencem těch lidí, kteří byli v tom memoriálu. Mimochodem by mě zajímal třeba váš názor na rezoluci Evropského parlamentu, který podle něhož za druhou světovou válku byla odpovědná téměř rovnocenně jak nacistické Německo, tak Rusko. Podle mého názoru to bylo mnohem složitější. Zkrátka, vysvětlovat to národní mentalitou připadá mi, že je velmi obtížné. Jenom bych ještě připomenul jednu věc na podporu svého argumentu, a to je ruská literatura, že? To pořád má tradici, a kdyby tady neexistovaly spojnice, kulturní pojítka, tak by pro nás byla nesrozumitelná. Pořád nás oslovuje. Jo, máte určitě pravdu, nic neplatí absolutně, vždycky mluvíme o tendencích, jo? Je to tak. Ale na druhou stranu, ještě přece jenom vám jako přehodím ten míček, ruská literatura budiš a ruská inteligence budiš, ale Memoriál super, ale jak je to, jakou část ruské veřejnosti to reprezentují tyhle lidi, jo? To je tak strašně marginální. Jako, samozřejmě, že já mám taky spoustu kamarádů, tady i teď v Praze jsou ruský novinářky, který utekli, nebo novináři, kteří utekli z Ruska, s těma, když půjdeme si sednout, no tak se s nima takhle budeme bavit a oni budou mít ty stejný názory jako my, ale... Víte, kolik lidí poslouchalo Echo Moskvy nebo četlo Novou gazetu? No, méně než Deník N. A to jich je 140 milionů a nás kolik, že jo? Takže tam jde o to, že těch posledních 100 let, které Rusko prožilo, velmi deformovalo tu ruskou společnost v tom smyslu, a když ho strašně zjednoduším, na to se předem omlouvám, že se eliminovali, jak jen to šlo,
všichni, kteří nebyli loajální. Jakoby loajalita se za těch 100 let stala právě, a to je možná odpověď na vaši otázku, vyšší hodnotou. Vlastně, co je důležitýho pro to přežít v ruské společnosti? Nebo co bylo důležitý pro přežití v ruské společnosti v posledních 100 letech? No být loajální. A stejně jako kvantita překonala kvalitu, tak loajalita překonala svobodu osobního názoru. A bohužel v tom Rusku to trvalo tak dlouho a ty represe vůči lidem, kteří neprojevovali loajalitu, byly tak drastické, že se podle mého názoru bohužel ta společnost úplně jako zbavila emigrací, gulagama, s obrovským prostě množstvím postižených lidí, vyhnaných lidí a zabitých lidí, vlastně všechny ty výhonky odřezaly a vlastně i v těch rodinách, když vychováváte dítě, tak najednou, co mu říkáte? Říkáte mu, buď svobodný a říkej si, co si myslíš. Ne, abys přežil a měl si dobře, drž hubu, buď loajální. Však jsme to tak trošku taky zažili, ale nikoli v takové míře a tak dlouhou dobu. A tohle si myslím, že nikoliv vytvořilo mentalitu Rusů, ale katastrofálně deformovalo složení té společnosti. Tím, že vy jste ji vlastně, vy jste vybral, je to negativní výběr, vy jste pořád vybírali ty, kteří byli loajální, poslušní, mlčeli, jako byli ochotni v tom autokratickém, extrémně centralizovaném systému fungovat. A to si myslím, že je částečně taky důvod toho, proč ruská společnost dneska vypadá tak, jak vypadá. A my přicházíme do styku, nebo já přicházím do styku především s lidmi, kteří se tomu vymykají. Kteří se tomu vymykají. Tomu poznámku. Pro mě je určitě záhadou sovětská věda, která byla naprosto kreativní a ve své době na světové úrovni, především fyzika. Fyzika, matika, no. Ano, a to je, ale nejenom ona. A to je pro mě sociologická záhada, protože k tomu růstu došlo v době těch největších represí. No ano, protože oni si vyhmátli ty chytrý a zavřeli je do těch uzavřených měst a tam bádali, že jo? A mimochodem velká část z těch významných vědců byly židovského původu, mimochodem. No dobře, ale je to odpovídám tím na vaši, na to, co jste řekla, že byli ti lidé, kteří se vymykali nějakým způsobem. Já jsem pochopil, negativně eliminování. No ale loajalita a inteligence nesouvisí s charakterem úplně. Nemusí být. A potom, jako samozřejmě nic neplatí absolutně, když něco, já na to nemám žádný sociologický data, ale když se podíváte do té historie, tak to vidíte, kdo byli, který vrstvy byly nejpostiženější, koho vyhnali, kdo byl bílá emigrace a pak už to jelo. Ale to máte pravdu. A nakonec je to obrovský národ, tak samozřejmě musí generovat určitou vrstvu lidí, kteří jsou extrémně inteligentní a na něco přijdou, to je jasné. Ale ta stagnace nastala ve chvíli, kdy té vědě, kdy se vlastně došlo k určitému uvolnění. Protože všichni utekli. No ne, to v 60. 70. letech. 70. letech především. A pak mám ještě jednu poznámku, dovolte mi, která se týkala druhé světové války. A tady tlumočím názor britského historika Averyho, který vyslovil v knize Russia's War. A položil si otázku, jak je možné, že Sovětský svaz byl schopen Německo porazit, i když se nalézal v tak prekérní situaci. Jeho odpověď byla, že došlo ke spontánní destalinizaci v té armádě na těch nejnižších nebo nižších úrovních,
protože zpočátku to velení bylo tak naprosto neschopné, že bylo na těch nižších velitelích, aby se nějak rozhodovali. A kromě toho tedy tam nepokrytě ten historik vyjadřuje obdiv maršálu Žukovovi, který byl schopen se postavit Stalinovi. Ale vrátím se k tomu. V kritické chvíli, když šlo o život, tak to zřejmě podle toho historika na to sovětská či ruská společnost nereagovala tím, že se projevovala bezkrevně a stahovala se, ale projevila se rozhodně. Dala najevo svůj názor. Jinak by asi nemohli podle toho historika tu válku vyhrát. Tak to je poznámka. Těžko říct, na tohle si neodvážím s tím polemizovat. Uvidíme. Já bych se ještě dotázal, jedna věc, která mě hrozně fascinuje a překvapuje, zajímalo mě, jak se na to díváte vy. Mě říkal Miroslav Marinovič, což je vicerektor na Řecko-katolické univerzitě ve Lvově, takovou věc, která se hodně skloduje na Ukrajině, a to je rozpad Ruska. Jako fenomén, který má jakoby, nebo je očekáván a přán ze strany Ukrajinců jako cesta k míru. A on mi říkal, že se domnívá, že ta naděje je, protože jsou nějaké, jako jednak ty sibirské národy, které začínají prožívat nějakou vlastní identitu, mluvil o nějakých tatarských kmenech, které tam jakoby nějakou významnou. Já právě o tom si nejsem tím vůbec jistý a zajímá mě, jak se vy na to díváte jako potenciál toho, že to Rusko se začne vlastně nějak drolit. No, nedávno, nebo před půl rokem tady byl v Praze sjezd, tady jsou neustále nějaké konference různých skupin emigrantských ruských, fakt skoro každý týden, většinou o víkendu bohužel, takže musím chodit. A jeden z nich byl taky týkal se vlastně rozpadu Ruska, kde teda byli lidé, představitelé různých národností a i Rusové, kteří jako to vidí jako dobrou cestu k tomu, tak jako dobré budoucnosti Ruska. Zatím to moc přívrženců nemá. Ty sibirské národy, kromě Tatarstánu právě, jsou dost zdevastované a ty separatistické tendence tam jsou jako hrozně utopistický. Jo. Vlastně nejblíž tomu byl Severní Kavkaz, který má jako tu národní identitu si furt udržoval a byla tam nějaká ta představa ty severokavkazské konfederace. Ale ta ekonomická závislost a ta rusifikace je jako mnohem větší, než byla při rozpadu Sovětského svazu právě třeba v Pobaltí, Kyrgyzstánu. Ty středoazijské republiky taky to měly těžký, ale aspoň na něco mohli navázat a bylo tam Turecko, byl tam Irán, který třeba zase s Tadžikistánem pracoval, kde jako byla nějaká šance nějakého mezinárodního kontaktu. Ale tady tyhle ty, jako je třeba ta Tuvinsko a Burjatsko, tyhle národy jsou jako opravdu hrozně zdevastovaný a nezdá se mi, že by tam ta intelektuální elita byla na té jako, jo, na té cestě k tomu prostě nějakého obrození, nebo jako potřebujete jazyk, školy, potřebujete prostě nějakou motivaci k tomu a myslím si, že oni cítí tu obrovskou ekonomickou závislost, jo, to, že by to zase, jak to říkám, no, chtějí se mi taky dobře, kromě toho, že chtějí být svobodný. Takže já to spíš si představuju, že by po změně režimu mohla vzniknout jakési společenství konfederativního typu, něco vlastně, co bylo po rozpadu Sovětského svazu jako společenství nezávislých států, že ta decentralizace bude nutná, ale jakou bude mít formu, to bych se neodvažovala tady jako předpovědět. Nechcete jít domů už? Si můžu přeci položit jednu otázku. Hraje v ruské společnosti nějakou roli pravoslavná církev?
No, je to strašně zajímavý, protože to je úplně jako extrémně ateistická společnost, jo. Oni vůbec nechodí do kostela a v zásadě jako Bůh nějak vůbec nezajímá, ale zároveň ten patriarcha, ta pravoslavná církev má jako velkou propagandistickou sílu, takže ona tam neplní tu roli toho duchovního sjednocení toho národa, jo. Oni se křižují a moc prostě, jako opravdu to je ateistická společnost. Ale je to pro ně důležitý, že mají pravoslavnou církev. Prostě když světí ty tanky jako a rakety, tak pro ně to je důležitý jako symbol. Ale v podstatě to nemá jako s náboženstvím a s vírou jako takovou. To nemá vůbec nic společného u 90% toho obyvatelstva. A na to jako nemám z vlastní hlavy. Na to jsou sociologické výzkumy, které ukazují, že ruská společnost jako to duchovno, aby byla spojena. Oni mají teďka jinou mantru. Tradiční rodina, tradiční společnost. Jo? Celý západ je dekadentní, samej homosexuál, to nám sem chtějí zavíst a my jsme ta pravoslavná tradiční společnost. Tak pro ně to pravoslavný má podobu jako máma, táta, dítě. Jo? Ale nic víc, jako dál to jako nesahá. No tak já nevím, tak asi vám poděkujem, že jako musíte být úplně vyčerpaný. Já jsem čekal, ale pořád tady docela dost lidí je, tak já nevím. Ale asi, tak bych já bych moc poděkoval za hrozně podnětnou přednášku zajímavou. Já moc děkuju. Jste strašně milí. Kladli jste hrozně složitý otázky a myslím si, že na některý byste věděl odpovědi líp než já, ale protože jsme zapomněli rozdávat ty noviny, tak teďka kdo přijde dřív, tak si tady může vzít papírový deník N a prostě vám děkuju za přízeň a vám děkuju za jako úžasný prostě dialog. A já přeju šťastnou cestu. Nevíte, že zítra jdete na Ukrajinu. Thank you.